Vítejte u Vidcastu 228. Ahoj kluci. Ahoj Jirko. Honza nebyl připravený. Po dvou měsících jsem chtěl začít. Líbilo se mi, jak jsem odvahu Jirka a ty jsi šel rovnou dál, dobře. No tak normálně tě nutím po každý, aby začal. Říkám ti, Honzo, nechceš? Ne, já ještě na se na to necítím. Honzo, začni dneska. No, radši ne. Honzo, nechceš dneska začít a ty... A dneska už... Na to rezignoval a přesně. Já zrovna jsem... A zrovna a propásli jsme to a teď... Ještě máš zase smůlu, kamaráde. Že jo, teď ti to budem nabízet, vnucovat, budu... ty seš, teď jsem ranil tvoje ego, že jo, příště. No jo, no, to je... Mám se dobře, jak ty... Já jsem se tě ale neptal. Díky za optání. Ale... Neptal se dohodu? Jo, jo, jo. Já myslím, že se neptal. Jenom jste chtěl jako... Koukám, že po minulý vysoký laťce to zase bude dneska. Ale bylo by to skvělý, když se nezeptal, když jsi jen tak řekl, mám se dobře. No tak to víš, že jo, jen se mi hned klub, že se máš dobře, že jo, zatímco... Se mi potom. Já bych se máme taky dobře, co ty? Co, proč máš vůbec důvod mít se dobře? My se možná máme líp. Máme jako spoustu důvodů se mít dobře. Tak to je dobře, tak to je tady dobře. S váma jsme na světě, a... máme se rádi, tak je to dobrý. Nevím, co jsem zrav, co se lidi rozvím. Přesně, místa je tu dost, že jo, hejrup, hejrupáci. Hejrupáci, já. Tady, kdybyste viděli tu situaci, jak teď říká Jirka, místa je tu dost, kdybyste viděli tu situaci pod velmi stolem, tak jsme tady... Velmi intimní, teď skoro, zrovna... Skoro jsme vytvořili pentagram, kdybych natah ještě pravou nohu a spojil se mi se Zdeňkovou, já ji tam mám, musíš spolupracovat. Já nemám krátký nohu, já tam nedošám. Musíš natáhnout levou, nezapomeň. Ale už je přece... Je to tam, je to kontakt. Už přece není léto. Jako, když se, jsme se fakt pod tím stolem dotkli. Jak se spojí nějaký vesmírný moduly. Je to jak z vesmírný Odyssey. Tento přenos jako sponzoruje léto, kde máme kraťasy, vy, kde to tady je úplně nosím, jako... To já taky nenosím. Já jediný nosím kraťasy, tak vy se dotýkáte mých... Ale tak ty jsi prostě ještě z té doby, že jo? Kolegiální výzvu. Doby Bermuda, šortek, prostě... No, tak opět moc děkujeme za uvolněný začátek. Jirko, protože jsi to uvedl, tak stále je to dál na tobě, že ty se nás musíš zeptat, co jsme si připravili za témata. Dobře, aniž by mě někdo k tomu nutil, chtěl bych se v tuto chvíli zeptat svých kolegů, jaká si připravili témata. Například tebe, Zdeňku, zajímalo by mě, jaké jsi připravil téma. Podělíš se prosím se mnou a s našimi diváky o to své téma, které chystáš pro tento vidcast. Jsem rád, že se mě na to zeptal, skoro jsem to nečekal. Ano, já vás oblažím mými dojmy ze seriálu Cyberpunk Edge Runners, anime, který 13. září vyšlo na Netflixu, tak jsem to zkouknul. Možná i díky tomu, že ty jednotlivé epizody mají kolem 25 minut, tak to nebyl takový časový pain pro mě. Má to 10 epizod. A povíme si něco o tom, jaký to je, protože určitě jste zaznamenali, že to všude možně spoustu lidí chválí. Já jenom předešlu, že jsem taky na té pozitivní vlně, ale ne úplně všechno bylo jako takový, abych to úplně jako adoroval a chválil jako na 10 z 10. Takže určitě budou i nějaký jako výtky, ale užil jsem si to a byl to jako takový pěkný teaser. A nyní bych se chtěl zeptat vás, pane Honzo, odkud jste k nám přijel a co jste si přichystal za téma a jestli chcete v AZ kvízu pokračovat i v nadcházícím týdnu. To je dobrá otázka samozřejmě. Jsem rád, že se ptáte, pane kolego. No tak já jsem přijel tady z Prahy, tady kousek z Vršovic. Tak to jste to měl blízko. A nebyl to daleko, ale jsem rád, že jste mě pozvali opět. Ano. Doufám, že se nevidíme naposledy. To už asi po 67. kdy jste se vrátil. Ne, ne 28. Vlastně to bylo jednoduše spočítat, když je to od 200, že jo. To je pravda, no. No a připravil jsem si dneska téma, kdy jsem narazil na průzkum trhu, který udělal Google mezi hráči, který zjišťoval jejich nákupní zvyky, chování, názory na hry. A přišlo mi to zajímavé, protože takových průzkumů zas tak často nebývá moc. Tak možná si uděláme průzkumy mezi námi, jak vlastně odpovíme na stejné otázky. No ale to je dobrý nápad. Tím to trochu gamifikujeme, to tvý téma. My jsme tady vyjádřili takový určitý zklamání, když říkal Honza, něco jsem si přichystal, pak nám to řekl, jo, není to kvíz. Prostě. Nejde o téma, jenom jako kvíz, ale teďka vlastně vidím, že to můžeme skvízovat. Skutečný počítač tady má. Je to skutečný herní počítač, hned jsme to tady kvitovali. Ani to nemusíte psát, my jsme to hned, ještě jsme ani nezapli kamery, říkal jsem, tak konečně herní počítač, jak o tom spousta našich diváků s ním konečně pořádný dělo, na kterým se drtí dokonce, všechny ty pařby. To je můj pracovní počítač. Dokonce i myš je tomu připojená. A jo, to je zase, vidět, to je zase boomerský ten já. No a to je panečku, to je nějaká myš, to není jako nějaký obyčejný hlodavec, nějaký kancelářský, ale to je gamingová. Teď už to vypadá jako reklama. Teď znova dostaneme, že to je product placement a že tady bereš takhle do ruky. Myslíš, jako jsem říkal, že bych měl chuť na Big Mac? Ještě by to chtělo ty zlatý prstínky, aby jo, myslíš, měl, za ty peníze jako dalo váhu tomu. No, no, no. Tak stejně netrumfnu tady. Každopádně, Jirko, děkuji, že jsi sem nedal dneska žádnou vodu. To mě jako, no, to já jsem teďka hodně takový. Já jsem vůbec změnil dost svý návyky ve smyslu jako občerstvování u počítače i doma, pořád to ve mně jako rezonuje. Ten zážitek a ta zkušenost, kterou jsme tady prožili. No ale abychom to teda dokončili tohle, ani ne kolik, ale měsíček tady, tak... Pentagram. Je to podstolní pentagram. Tak pane moderátore,
i od nás tady z řad soutěžících k vám míří otázka, odkud jste přijel vy k nám a jaké jste si přivezl sebou téma. Přijel jsem taktéž z Prahy, děkuji za optání. Takže taky neměl daleko? Neměl jsem to daleko a přichystal jsem si téma o Disney Dreamlight Valley, což je hra, kterou mě pochopitelně donutila dcera hrát, ale jak se nakonec ukázalo, bylo to vlastně příjemnější strávený čas, než jsem původně doufal a na ty další seance se celkem těším. Ne, prostě, abych to nezesměšňoval, Disney Dreamlight Valley, nový titul od Gameloftu, ověnčený samozřejmě licencí Disneyho, který hráči nejčastěji připodobňují k Animal Crossingu a který mě velmi překvapil tím, jak kvalitně to téma, který si výváři vybrali, zpracovává. Samozřejmě pro hardcore, prostě milovníky akčních her to asi úplně nebude, ale je to určitě jedna z nejlepších Disneyovek, kterou jsem za poslední roky díky dceři měl možnost hrát a tohle je jedna z těch, u kterých jako fakt netrpím a je to hra, která podle mě dobrým způsobem využívá tu licenci a zůstává zajímavou hrou, zejména pro to publikum Disneyho, což mě už několikrát v minulosti zaujalo, že vlastně ty Disneyovky využívají často tu licenci, ale ta hra jako herně nebo svým jako svojí atmosférou jde často i proti tomu duchu těch Disneyovek, jo? Že prostě hráli jsme spolu bezpočet nějakých jako mobilních věcí a tak dále a kolikrát jsem říkal, jako postavy pěkný, stylizace pěkná, hezký crossovery, ale prostě ne, že já to nechci, ale moje pětiletá dcera jako opravdu nechce hrát prostě jako postavy nebo hru, ve kterých se ty postavy z těch Disneyovek mlátí. Jasně. No, zkrátka tak... a dobře. Tak no, jasně. Tak to byl takový takový pěkný teaser, řekněme. Ale protože jsi Jirko uváděl tenhle vidcast, tak ještě stále na tobě, abys to posunul do dalšího tématu. A protože je to na mě, abych to posunul do dalšího tématu, tak já vám teďka jenom řeknu, jdeme na první téma. Protože jste si určitě nemohli nevšimnout tohohle skutečného herního počítače, notebooku nebo laptopu, chcete-li, který se tady u nás zjevil, dokonce s myší, tak vyzvu Honzu, aby začal povídat, nebo aby načal své téma. Budeme si teda povídat o nákupních zvicích hráčů, tak jak vysledoval Google. A hned na úvod se tě zeptám, byla to jako anketa, kterou museli hráči vyplňovat nějakým způsobem, nebo to skutečně Google odsníkoval prostě jednoduše od toho, jak používáme počítač? No, tak vzhledem k tomu, že tady je uvedeno, že tam je respondentů zhruba 15 000, tak to je odpověď na tvou otázku, že to byla anketa, kterou konkrétní hráči odpovídali na konkrétní otázky. V tom si myslím, že to je vlastně výjimečná anketa, protože není tak častý, si myslím, že by se veřejnost dostala k takovým datům z takhle velkého vzorku. 15 000, myslím, že už je fakt dobrý vzorek. Jenom řeknu, 1000 je považovaný za kvalifikovaný vzorek pro jakýkoliv průzkum nebo anketu, takže to je 15-násobně lepší. Ten průzkum se jmenuje PC and Console Insights Report. Mám pocit, že ho Google dělá každý rok. Tohle je teda report, který vyšel před pár týdny. No a je tam pár zajímavých věcí, které stojí za pozornost a znovu bych řekl, pojďme se třeba u té příležitosti pobavit i o našich názorech na ty věci, jo? Jak to máme my vlastně, protože ještě stojí za to na úvod říct, že 15 000 respondentů a ten report je možný si rozbít do jednotlivých teritorií. To znamená, si můžu říct, jak odpovídali všichni, a jak odpovídali třeba hráči v Evropě, jasně. Jenom v Severní Americe, v Asii, Brazílii z nějakého důvodu a Mexiko tady je zvlášť. To jsou to velký trhy, asi určují možná. Takže jasně. Velmi, velmi jako vlastně zajímavý ty rozdíly paradoxně pro mě až překvapivě nebyly velký a to i u těch nějakých, řekněme, trošku otázek, kde jsem si myslel, že by to mohlo být větší, ale tak celkově si myslím, že to stojí za pozornost. Tak, první otázka je, proč hrajeme hry? Přesněji... Proč vlastně spouštíme hru? Jo? Já jsem to na úvod řekl špatně, že to nejsou jako zvyky jako nákupní zvyky nebo. Jsou tam vlastně. Ale je tam to, obecně, to, jak se rozhoduješ, jak se rozhoduješ, podle čeho se rozhoduješ, co si koupíš. Ale vlastně taková ta motivace jako hraní, jo, tahle koníčku. Tak jsou takové obecní odpovědi, které asi moc nepřekvapí. Já to tady nechci úplně celý číst položku po položce, protože předpokládám, že se nám to podaří dát do toho videa, že si to budete moct přečíst sami, tak jenom vlastně to asi nějaký jako v rychlosti shrnu. Žádný hluboký myšlenky, důvody k tomu, proč hrajeme, jsou takový docela předvídatelný. Já myslím, že ten hlavní důvod je relaxace, že se snažíme vyhnout nudě. To jsou vlastně ty první 3-4 položky. Jo? Potřeba relaxovat, nuda, když máme volný čas, potřebujeme se odpočinout od školy nebo od práce. Ten druhý, řekněme takovou skupinu důvodů, to je společenská, sociální, to jsou ty odpovědi, jako je
in the mood for competition, mám chuť na to si s někým zasoupeřit. Já jsem měl takový dvousmyslný slovo rozdat si něco z nich. Wow, tak může být taky ve hrách. Dostal jsem pozvánku od kamaráda a podobně. A ten třetí zajímavý, vlastně takový specifický důvod je need to stimulate my mind. Jo? Mám potřebu stimulovat svůj mysl. Jasně. Tak se ptám vás, jo? Než řeknu svůj názor. Proč vy hrajete hry? Relax? Sociální aspekt? Stimulace? Za mě jako vlastně relax. No, relax a pak to soupeření. Nebo takhle, spíš jako sociální možná interakce, protože, jak jsem říkal mnohokrát, já nechodím jako do hospody a vlastně ani v Plzni třeba nemám jako takový ty kámoše, jak máme, já nevím, ze základky nebo ze střední, ze kterými jako by si šel často. Takže vlastně já se připoju do her, aby jsem si pokecal s kámošima, který třeba nebydlej v Plzni a vlastně potkáváme se sice jako relativně třeba často, ale ne každý večer nebo ne nějak jako velmi pravidelně, ale v těch hrách je to takový jako fajn a vlastně asi možná ta chuť jako soutěžit a zároveň u toho zažít tu sociální interakci, pokecat co doma, co právě podle zvuku, jestli poznají na druhé straně mikrofonu, co jsem právě odevřel za plechovku s pitím a tak dále, to jako děláme často, takže tak to jsou asi moje důvody. A pak samozřejmě tady vůbec není, ale třeba recenzování. No, to tam nemají, no. To dělá. To je u mě vlastně taky docela dost jako značná část toho, proč ty hry vůbec pouštím. To už teďka nemá smysl, abych odpovídal, protože teď vlastně došlo, že to je ten hlavní důvod. Jo. Jako zdaleka. Jako opravdu, jo, že to už hraješ hry jako víceméně převážně kvůli recenzování? No, ale kvůli... ne, že bych to byl můj hlavní důvod. Motiv, ale jako teď jsme to třeba záměrně trochu zvolnili, protože tak jako sami přemýšlíme, kolik toho budeme recenzovat a tak dále, jako jak přesně řešit třeba ty zásadní momenty, jako je třeba sezóna, že jo, a konec roku, ale když jako na to přišlo, ani to nemuselo být v sezóně, tak jsem jako v určitých obdobích existence nebo své práce, ale i existence Vortexu šel doslova z recenze do recenze. To nemusí být vždycky patrný, protože některý ty recenze může dělat týden, 10 dní nebo i 14 dní, protože vy to třeba hrajete díl. A pak se stávalo úplně běžně, že já jsem se jako nechtěl tu svoji pozornost odvádět jiným hraním, jenom ty to byla má přicházet taky o ten čas, protože většina těch recenzí z pravidla jako celkem z logiky věci je to jasný, že spěchá. Čili ano, ale to nebylo o tím, že bych jako nehrál hry, kdybych jako nerecenzoval, ale to recenzování mě vytěžovalo. Ale já bych možná odpověděl ještě trochu jinak, i když tím samozřejmě navážu na Zdeňka, jinak asi jako bych pod různý ty věci řekl jako obecně zábava, ale kdybych hledal jako něco konkrétnějšího, abych se jako nevyhnul té odpovědi nebo nesnažil se takhle to neutrálně pojmenovat, tak já hraju ty hry a proto, abych mohl si svým způsobem jako kompenzovat to, co nemůžu dělat ve skutečnosti nebo nemám ve skutečnosti, že hledám zážitky, které jako existují, které napodobují něco skutečného, ale já buď svým povoláním nebo z jiných důvodů, třeba svět, ve kterým žiju, jo, a tak dále, se vypravím někam do historie, ty situace nemůžu zažít, takže vyhledávám historické hry, to je přesně ten příklad. Já jako mám rád historie, chci se erotické hry. Ale to zase Jirka dost jako jednoduše může zažít. Tam spíš hledám inspiraci. Ne, nebo tak... kontrolu, jestli je to v souladu. Kontrola, ok. Ne. Hezky, ale jsou to různý ty simulátory. Samozřejmě zalítat si, to je moje oblíbená činnost spojená i s tím relaxem, jezdit autem a mohl bych na to teda jako v nadsázce odpovědět tak, že jako hraju hry, protože nemám vlastní 911. Nebo protože nejsem prostě pilotem prostě FA-18, nebo protože jsem si ještě nesestrojil stroj času a nemůžu se podívat, co já vím, do období velké francouzské revoluce. Určitě jsou i jiný žánry, na který samozřejmě tohle ve zkratce nejde aplikovat, ale faktem je, že nejvíc času, asi kdybych se fakt do toho snažil ponořit, trávím s takovýhlema hrama, který představují určitou substituci, i když by někdo správně mohl namítnout, pilotní průkaz si můžeš udělat, no tak bojovým pilotem se asi nestanu, ale jo, auto si můžeš půjčit a takový. Docela často spouštím hru, která mi zprostředkuje nějaký zážitek, který je jako inspirovaný třeba něčím, o čem čtu, nebo něco, co sleduju, protože já jsem hodně takový ten typ, jakože prostě koukám, já nevím, na film z období XY, hned mám chuť si to zahrát, jo, vidím prostě, já nevím, Le Mans, tak si prostě zapnu GTčko a chci si to zajet. Chci si zajet tu tráť, chci si vzít nějaký historický jako auto. Jako přijde práce, neruš, jsem prostě v 8 hodině 20-hodinového závodu. A tak, no. No takže to vlastně tak... stimuluje svůj mysl, dá se říct, možná v tom bych to jako z těch položek do toho. Ale ono jako všechno tě stimuluje. No, ono to asi jasně, vlastně ale jako chápu. Je to trošku jako zavádějící, jo, tady ty odpovědi konkrétní. Já jsem mě na tom zajímalo to, že ta potřeba stimulovat mysl, to určitě odpovídá třeba mojí vášní pro logické hry, jo, prostě když zahraju šachy, tak taky jako prostě máš pocit, že tam něco máš, prostě přemýšlíš a je to, co tě baví, ale proč třeba konzumuju jako hry s příběhem, jo? Mám velmi rád
prostě dobrý příběhy ve hrách. A to bych neřekl, že je relax. To bych neřekl, že si nudím se. Tak, a tak to prostě, nebo mám volný čas. Stejně jako proč prostě, knížky, no, jo? Jistě, s příběhem, no. Příběhový takže knížky. Mě tady třeba chybí mezi 10 odpověďma jako takováhle nějaká přímočará věc, která by řekla, že ty hráči hrajou hry, protože já nevím, jak to jako pojmout nějak jako jednoduše říct, jo? Protože prostě se chtějí bavit příběhem. Mě právě třeba zaujala ta odpověď, že vlastně přes 50% nebo víc než polovina těch odpovědí připadá na to, jako, že se nudíš. No. Protože to je divný, to si úplně říkám, jako, jaká byla věková skupina těch respondentů, no, protože fakt nepřeháním. Jako, já neříkám, že tam nemůže být nějaký jako záblesk. Já mám pocit, že jsem se několik let nenudil. Ne, opravdu, no, jako, že několik let jako, jsem nezažil situaci, ve které bych si říkal, já nevím, co mám dělat, no, když tak já asi budu, tak já budu na něco koukat, protože se tak nudím. Ne, fakt jako, mám pocit, že když ti začnou jako povinnosti, ale i práce a tak dále, jako nemluvím o rodině, tak já fakt jako. Jako leta jsem nezažil jako nějakou nudu, abych si řekl, já v té nudě sedím, co teď budu dělat, musím si najít nějakou zábavu. Vždycky mám víc věcí, než no, co zvládnu. Přesně, jako no. Že kež bych jako zvládal vůbec jako odbavit všechny ty věci. No tak pojďme dál. Pojďme dál. Protože, to. Pánové, takhle se nemůžeme u každý zastavit, jinak tady budeme až do rána, ale jako samozřejmě je to velice zajímavé. Jo, to jo, jako, jo. Jo. Tak, druhá otázka, ta je víceméně jednoduchá. Kolik her hrajete současně? Tak, nejčastější odpověď je dvě. 38%. Tím ale se myslí jako rozhraný. Jsou, ne, dvě. Ne, jakože. No, dobrá poznámka. Ano, tak. Děkujeme Zdeňku. Tak je fakt, že 1% lidí hraje 10 zároveň, tak to nevím, jak by jako dokázali. Jako možná jako ten... nevím, no to by asi nešlo. No. Ale měl jsem v blahé paměti Lukáš Ladra, který hrál na vrcholový úrovni EverQuest a Vovka a podobně. Ne, tak hrál opravdu, měl, myslím si, že měl jako 4-5 počítačů třeba zároveň, vyprávěl Kuba Červinka, že to byl prostě blázen a opravdu to dokázal jako na a tak ty, co hrajou třeba pokr, tak mají prostě rozehrán třeba 50 stolů. Jo, prostě tak, jo. Takže ale zpátky jasně. K otázce, kolik vlastně her současně hrajete? Já jsem na to částečně odpovídal, tím, že se to snažím jako držet u té jedné, kterou hraju, i kdyby to nebyla recenze, protože mám pocit, že se to pak rozmělňuje, ale vždycky mám tituly, ke kterým se jako vracím, který nepovažuji jako za hry, to mám jako rozehraný, ale hry, které prostě jsem třeba v ozovkách dohrál, nebo dohraje v pravou smyslu nejdou a vracím se s ním. To je prostě příklad Flight Simulatoru, GTčka, Forzy, sporty některý ještě bych určitě přesně. Dokázal taky třeba jmenovat, že si u toho prostě opakovaně chci zarexovat. Jo. Vždycky mám nainstalovaný třeba nějaký tenis, ale prostě je to tam jako něco, co si chci tu a tam jenom spustit. Jako já mám nainstalovaný nebo jako zpřístupněných her třeba 20. Ale jako většina z nich jsou třeba multiplayerové věci, že jo? Takže prostě to nejde dohrát. Prostě máš, jasně, často jsme takhle Call of Duty vždycky připravili. Nebo napříč jednoho týdne, kolik her třeba jako spustím třeba. No, ale ne, nemyslím teď jako ty zájmu profesního, jo, ale opravdu, že se nám spustí. Jasně, tak třeba 3-4. Jo? Jo, to jo. A ty? Jo, tak já myslím, že se snažím hrát jednu. Většinou to se mi to nedaří, takže hraju dvě. Teď třeba hraju prostě Splatoon a Monkey Island. Ale ve skutečnosti jako napříč týdne bych řekl, že opravdu jako 10 her minimálně jako spustím. A já myslím nutně jako z profesního zájmu, je to takový jako no je to vlastně profesní zájem, snažím se poznávat ty hry, ale je to i osobní jako touha, no. Jasně. Takže tak třetí otázka, jestli můžu, tak to je jak důležitá je lokalizace, to jenom proskočíme, to nemá moc cenu řešit, to je extrémně důležitá. Jo, takhle, 62% lidí říká, že je buď to extrémně důležitá, nebo velmi důležitá, pouze 9% lidí je to fuk. No, tak tady třeba můžou odpovídat jako prostě z trhů, ze kterých vlastně jako ty lokalizace automaticky dostávají. Zase jako španělština, španělština to tam jako vždycky je, že jo, prostě, takže to vlastně pro ně je důležitá, ale zároveň pro ně je to jako známá věc, že jo. A tam máš furt spoustu jazykových skupin, jejich přání je jako uspokojený, francouzština, němčina, polština, takový tohle, hry bez toho v podstatě nevychází. Ale je takový obvious, nemá to moc smysl řešit. Tohle jsou, jaký vlastnosti nových her vás zajímavý, jo? Zajímavý, jasně. Tohle je zajímavý, když ta otázka položená dost komplikovaně a myslím si, že mohla i dost jako mást ty respondenty. Nicméně 39% hráčů chce mít široký možnosti tvorby postavy a rozmanitější postavy. Tam nerozumím vlastně ty druhé odpovědi, nová technologie nebo diverse gameplay. To je to nejdůležitější atribut nový hry je tvorba postavy, to je trochu divný. No, je to tak? Možná ale právě z toho důvodu, pokud to vypadává z nějakých takových anket, tak možná právě z tohohle důvodu se ty videohry prostě mnohdy jako fakt jako cyklej skoro až v těch editorech a dávají tam prostě věci, které tam třeba dřív nebyly, což jako já neříkám, že je problém, ale jo, prostě typicky teďka nějaký... Pro mě to jsou jako ty dvě věci, jsou pro mě vlastně nejmín důležitý.
jako vytvářet si jako postavu. Vytvářet postavu, vytvářet vlastně. Pro mě to jako důležitý je, ale prostě do nějaký úrovně, jo, jako nepotřebuju prostě. Ne, to nenazval nejdůležitějším atributem. Tak to ne, jako jsem rád, že si můžu tu postavu tam v RPGčkách, že jo, v závodních hrách mi to je fuk, protože tu postavu nevidím, ale přesně v RPGčkách nebo ve hrách, kde to má nějaký smysl, tak jako jsem rád, že tu postavu můžu nějakým způsobem vytvořit, ale jako přesně abych se jako piplal s tím, jestli má prostě prostatický ukazováček a jestli mluví úrovní hlasu prostě -6 a ale vlastně vypadá jako žena. To mi je vlastně úplně jako bůřt, jo. Ale určitě nějaký základní atributy v těch RPGčkách jako vítám, to zase jako jo, to bych určitě neřekl, že to není pro mě důležitý, ale určitě ne, asi to nejdůležitější. No, tady se hlavně míchá jako 5. přes 9. tam jedna odpověď vlastně, aby to fungovalo na low-end telefonech, jo, 28. Jasně, jenom že to je prostě jak se PC a konzol, jo, velikost dokonce her, jo. More games will with small installation size. To se teda nejspíš taky týká. No, to je jo, to jsou věci, které jako někteří asi lidi jako řeší víc než my, jo, prostě. Já třeba do budoucna prostě pokud bych měl odpovědět na to, jako jaký prvky PCčkových a konzolových her jako chci vidět v nových titulech, tak za mě to je třeba prostě chování umělé inteligence. Mm-hmm. No, ale zase to těžko vstáhneš na nějaký... U multiplayerový bys řekl, aby to vždycky mělo crossplay třeba. Ano, třeba neříkám, nebo nechci někde. To vnitř, jo, přesně, ale jako, že... Nebo třeba animace, na kterou mně přijde, že se jako trochu kašle na úkor prostě víc polygonů. Jo, takže to jsou třeba takovéhle věci a nebo třeba já nevím, prostě ještě kvalitnější zvuk, jo, nebo prostě přirozenost ve hrách, které jsou zpracované jako realisticky, pořád vidíš obrovský rozdíl mezi GTAčkem a záběrama natočenýma prostě skuteční ulice někde v Americe. Tak jo, tak takovéhle věci, ale prostě creation postavy, to asi úplně není to nejdůležitější. Hodně tam jsou sociální funkce, kompetitivní hraní, integrace chatu je strašně důležitá. Co jsme to tady měli minule, jsme řekli, že to už je trochu od těch českých. Jo, to vždycky dostáváme. Ne, to je legrace, naopak. Jasně, já vím, že to je legrace. Vzpomenout, co jsme to tady minule říkali. Tak, tady to je velmi zajímavá otázka. Uznám, že se asi dostaneme trošku na tenký led, ale diverzita. No. Jo, otázka na diverzitu a respektive na zájem hráčů o rozmanité postavy a rozmanité příběhy. Jo. No, mně přijde strašně zajímavý, když si představím, že takovouhle otázku jako dostanu. Já nebo prostě jakýkoliv vlastně teda respondent a jak na ní jako odpovídá, jo? Protože úplně rozumím pro lidi, kteří teda nejsou zastoupení, nemají to zastoupení ve hrách, nebo mají pocit, že jsou, chápu, jak se říká, under, že tam je nedostatečné zastoupení tý, jasně, třeba menšiny, nebo pohlaví, nebo cokoliv, tak rozumím, že to je pro ně jako stěžní věc, ale vlastně pro nás třeba teda ty, jak se říká, white middle-aged man, jo, vlastně jak je to pro nás jako zásadní funkce? Protože my jsme zase naopak jako... Hele, jo, jako já budu odpovídat, no, mám povídej, jo. Jako, zkrátka, tím si říct, že tady z toho vyplývá, že pouze 2% všech těch respondentů, kde samozřejmě byli teda, předpokládám, i ty bílí muži a prostě bílí ženy, lidi, kteří byli, jako, kteří jsou fakt jako zastoupení dobře v těch hrách, tak je to pouze pro 2% je to naprosto nedůležitý. Jo? Protože já bych tě jako čekal, že tady ty lidi vlastně tu otázku moc neřeší, ale evidentně zdá se, že to je prostě extrémně důležitý a velmi důležitý pro 70% prostě lidí, respondentů. Jo? To mi přijde dost zajímavý. Samozřejmě nevím. Nevím, jaký na to máte jako názor vy, no, jestli... No tak asi bych na to odkopu, já asi jako řeknu, že prostě nemám vůbec nic proti menšinám, ale že když bych řekl, že je mi to sám jedno, sebe... tak jako to neznamená, že jsem proti tomu, aby jsem hrál za ženu, naopak, nebo aby jsem hrál za postavu jakýkoliv rasy, národnosti, původu, vyznání. Při vší jako upřímnosti říkám, že je mi to jedno. Asi je to chyba ve světle té statistiky a toho, jak se svět posouvá, že by si vlastně neměl být lhostejný k tomu, aby ta rozmanitost byla větší. Jsem ale upřímnej sám k sobě a k vám, když vám řeknu, že jako tomu vlastně nepřikládám velkou důležitost. Nebojuju s tím v žádném případě, jo, to bych zase nechtěl, aby někdo jako vsunul do úst něco úplně jiného. Akorát prostě fakt jako... Nevím, jak to říct jinak, než když prostě mi někdo ukáže, že postavou nový hry je prostě černá žena, která je lesba, tak je mi to úplně stejně jedno, jako když je postavou té hry prostě bílej chlápek. Asi to cítíme všichni stejně, doufám, nebo podobně. No. Ale, a to mi právě přijde zajímavý na těch odpovědích. To je pro mě až jako, že to odevírá oči, jo, že vlastně asi teda, kdyby si dostal ty otázku, tak co zhráš, co řekneš? Slightly important, možná
moderately important. Něco prostředního bych asi vybral. Asi bych to neudělal to vůbec, protože bych měl pocit, jasně, že to zase, přesto, že to slovo to neříká, že to jako evokuje, že z nějakého důvodu seš proti tomu, tak bych řekl asi jako něco mezi. Ale jako v zásadě fakt jako to nejvíc vystihuje to, že jako je mi to jedno, ale v tom je mi to jedno není ta negace. Ale možná jsem vlastně za blbce, jako že už jsem jako mimo a nechápu to, že právě nemáš být ani jako vůči tomu lhostejnej a máš jako to mít na zřeteli, nevím, protože vím, že jako z odpovědí je mi to jedno, bys si jako nepochodil ve spoustě jako takových jako důležitých společenských jako moderních obtížných otázek, když se tě někdo zeptá, jestli seš pro to nebo pro tamto, tak asi nemůžeš říct na všechno, je mi to jedno, nebo já nevím. No ale právě že v tom, pro mě, já už chci nechat taky říct Zdenka, ale právě že když takovouhle otázku dostaneš, tak si myslím, že bys teda řekl něco jako prostě je to jako přiměřeně důležitý, jo? Vlastně není to pro mě jako stěžení jako funkce. Stěžení to pro mě asi není, pro 70% lidí, včetně teda těch, který jsou třeba jako stejně jako my, nemusí mít pocit, že nejsou dostatečně reprezentovaný ve hrách, tak to pro ně důležitý je. Co ty říkáš? No, mě spíš zaráží, že je to spojený, i když asi jsou to spojené nádoby, jako diverse characters a diverse stories, takže prostě jako různorodý postavy a různorodý příběhy. Znamená diverse stories, že ty příběhy nebudou jenom prostě z Ameriky, ale že budou z Indie, z Afriky a tak dále. Nebo to znamená, to znamená, jako že prostě jednou budeš hrát za holku a po druhý budeš hrát za bohatýho kluka a pak zase. Ne, nevím, to asi znamená opravdu to, co jsi říkal, to první, že takže jsou první. Jako rozmanitý, jako že jsou prostě pestrý ty příběhy a to ani nemusí být asi zastupování menšin. V tom případě, protože jako já mám příběh rád, v tom případě pro mě by třeba jako bylo relativně důležitý mít jako pestrý ty příběhy. Ale možná protože si musím něco z toho aplikovat i na to první, že se tou pestrostí právě nutně nemyslí, ale to je, že jako musíš... Chci k tomu jako dojít, že pokud to prostě opravdu má jako být jako diverse stories, znamená, že prostě jsou jako z různých kultur a z různých jako částí světa, tak de facto vlastně bych musel kopírovat tu odpověď pro ty postavy, protože to jako musí odpovídat automaticky. Ale jako jasně, nechceš postavy, které jsou jak přes kopíra. Ale o pár procent tam takhle bych řekl, že nemoc, možná bys to čekal víc. Pro ale mě je to myslím jako nejlepší demonstrovat, nebo v mojí hlavě, třeba na filmech a seriálech. Protože jako já si pustím cokoliv, co mě zaujme. Jednou je to prostě korejský hry na oheň, jednou je to prostě německý film, který nahlíží na druhou světovou válku prostě pohledem Němce, pak je to prostě dokument o tom, jak žijou africký ženy prostě někde v Kongu a pak je to prostě, já nevím, o tom, jak se vaří v Japonsku třeba. Aha. Takže vlastně jako tohle mě jako bůřt a vlastně jdu po tom, co mě jako zajímá nebo co mě zaujme. Takže přesně jak říká Jirka, když prostě mě zaujme hra, ve který prostě budeš hrát za růžovou paní, která má tři prsa a prostě mluví hlasem Arnolda Schwarzeneggera, půjdu tu hru hrát, protože mě zaujme. Ale vlastně mi to jako jedno. Čili pro mě jsou důležitý ty příběhy víc. Takže já bych jako klidně rád prostě jako konzumoval ty hry, které mi nabízejí příhledy. Ta rozmanitost dneska znamená strašně moc věcí. Přesně, proto jako je to vlastně často těžký, jak je to myšlený, ten, kdo to otázku a jak vlastně to myslí ty, co odpovídají. Možná v tomhle je to paradoxně jako neúplná ta anketa, protože rozmanitostí her samozřejmě může myslet i to, ale, jako, aby ty hry byly situovaný do různých míst. Stejně jako já jste překvapený trošku z to pro někoho může být tak moc, ale zase na druhou stranu, možná by se to trošku měnilo, pokud bychom ještě měnili ty regiony. Právě že ne, to jsem taky překvapený, že jak v té Severní Americe. Možná, protože já chci jako říct, že vlastně, jako dobře, tak jako kdybychom tam měli kolonku Česká republika, tak si jako nemyslím, že jsme tady jako automaticky nutně odsouzení hodní a prostě jako připravení na to, aby nás tady někdo označoval za rasisty nebo šovinisty, nebo já nevím, ale prostě je taky jako fakt nutný bez nějaký hysterie jako akceptovat, že prostě kultura ve Severní Americe nebo ve Spojených státech je prostě jiná než kultura v České republice a že prostě jako vadí nám tady jiný věci, než prostě vadí jako za mořem a naopak. Jo. Takže to si myslím, že někdy jako něco, co prostě lidi, kteří tady jako samozřejmě třeba i správně bojují za tu diverzitu, tak ale že na tohle nikdy zapomínají, že prostě i to kulturní pozadí toho daného člověka není něco, za co by se člověk musel jako stydět nebo někomu omlouvat, protože tak to prostě je a už jenom na té bázi toho prostě v Americe vadí nahota, ale u nás nevadí nahota. Jo, tam nevadí násilí, u nás jsme zdrženlivější, co se týče násilí. A podle mě to se jako krásně propisuje do jako čehokoliv, co nazýváme nějakou kulturou. A proto to, ty výsledky často třeba ty lidi u nás dráždí, protože prostě takhle jako nevidíme. No. Ale hele, úplně vlastně podobný příklad je s accesibilitou. Jasně, přístupnost. Jo, vlastně je to ještě srozumitelnější na tom příkladu, kdy si můžeme říct, kolik lidí teda má nějakou formu jako postižení nebo handicapu fyzického, možná i psychického, to nevím, jako jak moc to vlastně
to asi blbost, to, no, dobře. No asi není, ne, tak určitě i lidi s mentálním handicapem hrajou videohry. Ano. Tak vlastně, jak moc jsou tady ty funkce pro ně důležitý? Hmm. Jo? Tady je to dokonce ještě rozbitý podle toho samplu vlastně celkovýho a vidíte, jak odpovídali lidi, kteří teda nemají žádný, nebo vlastně celkově vzorek, pak tam jsou v druhém a třetím, v druhém sloupek je vzorek lidí s nějakým postižením, třetí sloupek je bez postižení a potom tam jsou ještě věky. Jo? Hmm. Takže, co je zajímavé, samozřejmě tam vidět, že ty zdraví lidi ty funkce považují teda za méně důležitý, ale taky jsou extrémně důležitý. Opět stejný příklad. Jo. Pro mě, jako pro člověka, já samozřejmě ty věci jako vnímám, nakonec tady máme prostě kamaráda Lukáše, že jo, tak jsme rádi, že si ty hry může zahrát, to nás určitě těší, ale nějak jako osobní zájem na tom jako nemáme. Jo. A přesto ty lidi v drtivé většině odpověděli, že ty funkce jsou pro ně důležitý. Já si totiž myslím, že dneska pod tím přístupností je tolik jako věcí, kde jako schovat nebo se skrývá v dobrým slova smyslu, že každý z nás nějakou přístupnost využívá. Jako navíc bych nepoužil teda ten termín zdraví a nemocný třeba, lidi, jo, to je teda jako taky takový jako nešikovný, ale chci tím jenom říct přesně, titulky, velikost titulků, jo, někdo by mohl říct, a to je protože špatně vidíš, a špatně vidí spousta lidí. Pro někoho jiného to je volba obtížnosti. To je taky jako prvek přístupnosti, jo, protože ne každý si troufne nebo potřebuje nějaký jako asistence, usnadnění, všechny takový ty redukce quick time eventů. Takže já jsem vlastně přesvědčený o tom, že s výjimkou her, který třeba jako si zakládají na tom, že nic takového nepodávají hráči nějakou pomocnou ruku, vědomě či nevědomě, každý člověk, ať už prostě má nějaký handicap nebo nemá, výraznějšího charakteru ty prvky přístupnosti v nějaký moment využije nebo využívá nějakou pomoc, pomůcku, usnadnění v té hře. Hele, dobrý příklad podle mě auto-aim nebo takový ten semi-auto-main, doměřování na gamepadu na konzolích. To používá spousta lidí a určitě si jako nemyslí, že si tím kompenzují nějaký handicap. Ale přece je to taky jako pomůcka, je to prvek přístupnosti, aby na ovladači byl schopen líp smířit. Na druhou stranu, když se podíváš na ty poslední tři sloupce, tak ty řeší vlastně podle věku a starší generace nebo starší respondenti vlastně to řeší míň. Ale to oni si myslí, že to řeší já, protože v tomhle tom jsou ankety neprůkazní a to nechci rozporovat z toho důvodu, že oni říkají, co si myslí, ale ne, co skutečně dělají. Já bych řekl, že zejména starší lidi zcela jako na základě zkušenosti hledají právě třeba jako věci typu velikost titulků, podtisk pod titulky kvůli čitelnosti a tak dále. Takže jako věřím, že zcela jako v dobrý víře na to takhle odpovídají, ale věřím, že naopak starší lidi stejně tak ty funkce potřebují, možná si jenom neuvědomují, že to je ten typ funkce. No. Jo, to jako na ten argument, že vlastně jedna věc je, co ten člověk jako odpovídá, a druhá věc je, jak to má ve skutečnosti, a to nemůžu nic říct, to je jako samozřejmě pravda jako ve všech případech. Tak, další otázka je, to už je chování vlastně, řekněme, nějaký nákupní do jisté míry, jo? Jak hráči objevují nové hry. Často tady o tom vedeme diskuze, vím, že jsem se o to bavil s Jirkou, myslím, že tohle vlastně Jirku nebo potěší, to je blbě, to říkám, ale podívejte se na tu poslední položku. Jak hráči PCčkových a konzolových her objevují nové nebo budoucí hry? Twitch streamy jsou jako na posledním místě, nějaký 10. místo, 14%. Jsou tam položky nad tím, jako konzol dashboard, jo? To je taková ta mainstreamová věc, jo? Že spousta hráčů mainstreamových... Tomu věřím, to prostě, je prostě na Steamu, v obchodě, že jo? Na Steamu, prostě, jo? Je to jenom o trošku víc, než ten Twitch, a na druhou stranu to asi nepřeceňujeme. Ale zdaleka první jsou YouTube videa, jo? Velmi důležitý jsou samozřejmě reklamy na sociálních sítích, jo? Což nevím, jestli tam Google nedal, ale možná by to nemuselo být reklamy, ale nebo prostě jenom pouhý zmínky, že to jako sám nějak sleduješ. Důležitá funkce, to jsem asi moc rád, recommendations from friends and family, doporučení prostě od přátel a rodiny, to jsou za mě věci, které jako samozřejmě by měly být důležitý, protože mají váhu. Jsou prověření, jasně. Kamarád, prostě, tak to je dobrý kurátor. To není blbost. A čtvrtá položka, herní weby. Ale já myslím, že to vlastně jako odpovídá té skutečnosti. Jako jsi na dvojnásobku proti Twitchi. Ale jenom, že poslouchej, jako tohle je sice hezký, ale ty tady neporovnáváš popularitu herních webů proti Twitchi, protože ty řešíš jenom to, kde hráči objevují nové hry a na Twitch prostě nechodíš jako zjišťovat, co vyšlo za hry, ale jdeš tam sledovat svého oblíbeného streamera, jak hraje nějakou hru. A je logický, že YouTube bude na prvním místě proto,
protože všechny herní společnosti svoje nový trailery dávají na YouTube a ne na Twitch. No, tak některý lidi, kteří sledují jenom YouTubery nebo lidi na Twitchi taky jako v tom streamu nebo v tom kanálu jako vlastně vůbec zjistí, že ta hra existuje. Nepochybně, ale zase pokud bychom ten jako koláč toho, kde se streamují hry, nějakým způsobem jako rozebrali, tak prostě Twitch má majoritu. A jako na YouTube, ačkoliv jsou taky gameplay a jich tam určitě v záznamu třeba jako víc a zase bych uvěřil tomu, byť nemám proto žádný jako průzkum, že lidi chodí spíš koukat na záznamy, na gameplaye, prostě jako uložené na YouTube a ne na Twitchi, že tam spíš chodí na to živý vysílání, tak ale prostě tohle je ta otázka prostě položená tak, kde to objevujou a ty odpovědi jsou naprosto, jako bych řekl, očekávaný. Prostě tohle jako nedělá z Twitche jako nepopulární místo. Ale ze Twitche prostě k něčemu jinému. To je stejný. Jako... Jo, máš pravdu, ty jsi mi jako trošku vyvrátil tu můj argumentaci, souhlasím. Ale konzol dashboard je vlastně na stejném levelu jako agregátorský review sajty. Ale... To mi přijde trošku jako zvláštní, ne? A proč? A mně to přijde, že bych jako... Očekával bych od mainstreamového hráče, že jako konzol dashboard je víc daleko asi. Jo, máš pravdu. V tomhle ohledu asi Metacriticu. V tomhle ohledu asi, ale možná třeba podceňujeme tu popularitu toho Metacritiku, nebo nevím, ale jak říkám, prostě jako já to asi on. Naprosto rozumím tomu, že i herní weby jsou v téhle otázce mnohem populárnější nebo mnohem častějším místem než ten Twitch, který prostě slouží jako entertainment. Je to prostě, já nevím, jako a k čemu bych to přirovnal, no? Protože prostě Netflix je vlastně jako místo, kde vidíš ty věci a zároveň se je pouštíš, takže to je něco trochu jiného. Nevím, jako kdyby si chodil do kina, ale i tam dostaneš na začátku trailery z nových filmů. OK, dobře. Tak kdyby prostě v kině nešli prostě na začátku trailery nových filmů a ty jsi šel do kina a očekával si, že tam zjistíš, jako jaký jsou novinky. Ale to asi vás zjistí, protože je vytapetovaný reklama, ještě než tam lezeš. OK, blbý příklady, ale prostě Twitch je místo, kde lidi chodí koukat na ty hry, které třeba už i znají, ale prostě jako podle mě tam nechodí objevovat nové hry. Jo? Prostě to neodpovídá, si myslím. To prostě na to není ta platforma. No, ne, že? No, OK, jo, jako máš vždyť jako pravdu. Vždyť se na Twitchi hrajou jako leta starý tituly, prostě, které jsou GTAčko, jedno z nejpopulárnějších, jedna z nejpopulárnějších her, která se streamuje. Counter-Strike, jedna z nejpopulárnějších, jak je tady dlouho, Dota. No a není teda, ve světle tohohle, co říkáš, není teda trošku jako naivní strategie některých těch vydavatelů a možná i jiných vývojářů, který jako upřednostňují dost často ty streamery před běžnýma teď. To je jako skoro vypadá, že se tady něco... Ale zase jo, když prostě nějaký streamer dostane možnost hrát předčasně nějakou velkou hru, tak ji nejdeš na ten stream objevit. Ty už víš, že existuje a když se podívat, tak vypadá. Tady jde o to, jako kde zjistíš, kde jako ta hra, jako tu novinku. Takže z traileru na YouTube nepochybně. Protože prostě na stránce PlayStationu se po prezentaci PlayStationu nebo Microsoftu se po prezentaci Microsoftu objeví prostě miliarda trailerů. Ty si nesledoval tu show a klikáš na ty trailery, nebo tě tam předhazuje nějaký algoritmus. Ale jako ty nejdeš na Twitch podle mě odhalovat, co vyšlo za hry. Nebo jako jaký to, se to chystaj. Je fakt jako já nevím jako co přesně si pod tím slovem discover jako technicky vzato to slovo jako říká jasně. To co ty říkáš, ale na druhou stranu nevím, možná okay, to ale možná pohodě, nějak, jasně, nevím, dobrý, no, jako to, jestli to taky lidi neodhal, no. Rantík. Dobrý, jdeme dál. Z podobného soudku, co hráče ovlivňuje při rozhodování, že si novou hru zkusí. To znamená, ne, že ji objeví, ale že ji opravdu skutečně zkusí. To je myslím, že asi dost stěžení otázka pro případný novináře, vývojáře, mezi posluchači. Když zase, myslím si, že tady by byl velká otázka v tom, co ty lidi napíšou pro každýho a něco co jiného. Je realita. Jo. Často to jsou teda primárně, co jsou žánry, které jsou pro ně důležitý, slibný video, dobrý hodnocení, recenzi, trailery, screenshoty a zase influencer je prostě dole. Jo. Takže zase trošku... Já teďka nechám prostor vám prostě... Chceš to nějak komentovat, Jirko? Nevím vlastně, co bych tomu dodal, protože sám na sobě nemám žádný jeden konkrétní specifický důvod, jako interpretovat ty data je pro mě stejně složitý, jak kdybych na tu anketu měl odpovídat. To je otázka, u které bych definitivně ty odpovědi vzdal, protože to je případ od případu se to liší. Jasně, jako to já vůbec nedokážu. To není jeden grafika, jedno je to pokračování, impuls, který se opakuje jiný. Jako šablona. Jasně. No, dobře, tak pak tady trošku to vezmeme rychle, jak jsou důležitý předobjednávky, samozřejmě 60% je dělá často nebo někdy, proč je dělají, to je, protože chtějí mít přístup ke hrám co nejdřív, protože chtějí mít přístup ke exkluzivním nabídkám, jo, sleva nějaká ještě spojená. Vlastně, zajímavý je ten track record, to si jako překládám, poslední položka, to si překládám tak, že prostě důvěřují tomu vývojáři, že dlouhodobě prostě poskytuje dobrý hry, tak ho podpoří dopředu, to je asi fair. Potom se tady řeší překlady, kvalita překladů, to bych přeskočil. No a nějaký trendy, jo, to jsou
tohle jsou věci, jako za co se utrácí in-game a kolik se utrácí, no to si myslím, že je dost nerelevantní. No, relevantní to je hodně. No, jo, ale tak jako není moc na tom jako prořešit a ty čísla se tak moc neliší, jo. Zase kolik to... Co si kupujete za skutečný peníze? Možná, já nevím, ještě bychom mohli ve stručnosti okomentovat tohle, jo. Jaký jsou trendy, herní trendy, ze kterýma se aktuálně setkávají, nebo jo, jasně. No, asi se s něma setkávají. To znamená, to tady padlo, cross-platform hratelnost, je to je pro ně jako velmi důležitý. Jo, jasně, to mi přijde jako dobrá věc, nebo se s tím určitě i potkávám v tom smyslu, že to jako vyhledávám, častěji to ty hry mají, když to mají, tak mě to potěší, cloudový hraní taky, dřív jsem tomu nijak neholdoval, teďka se stane, že něco zkusím jenom v cloudový verzi, třeba právě na Xboxu, předtím než se rozhodnu to z Game Passu nainstalovat, e-sporty se mi třeba vůbec netýkají, rozšířená realita je pro mě trochu pase, tím neříkám, že ty věci jsou pase, ale to moc neřeším. Gyro ovládání. No to jsou takový, jako, že tam jako, fakt asi jako vařili dort, jako pejsika koučička, je tam naházeli různý jako, věci, které se vlastně spolu nedají to, ale jako jednotlivě to nějaký trend ukazuje a tady vlastně vidět, jaký trendy vlastně by teda si přáli do budoucna, jo, který je zajímavý. Metaverze. Fascinovaný. Tak se to tam firmám podařilo to prostě... vlastně to vnutit už ten nápad do té míry, jako... že teda máš od toho nějaký očekávání a pak klikneš na to, že to je to, co si přeješ. To je pro mě úplně nepředstavitelný, protože věc, která jako... Hele, dokud, to je buzzword, no. Hele, prostě dokud tady jednotlivý velký společnosti, ať už prostě technologický, nebo třeba, já nevím, prostě módní a tak dále, automobilový a tak dále, jako dokud tady jednotlivé společnosti budou vytvářet vlastní metaverza, tak úplně popírají myšlenku metaverza a proto to nemá vůbec smysl. Žádný. A to jsou všechno nějaký virtuální prostory nebo jeden metaverz digitální hry, neexistuje, nebo prostě místa to setkávání. Jsou sociální huby, které jsou velice úzce zaměřené na nějaký jeden produkt. A ačkoliv samozřejmě každý z těch produktů může mít rozdílně velkou a mnohdy hodně velkou základnu potenciálních fanoušků nebo členů toho metaverza, tak je to pořád jenom sociální hub. To všechno, co jsem zatím viděl představený, byl jenom ekvivalent prostě Second Life a podobných věcí. Prostě virtualizovat. No, má médie, prostě tam chodíš a s někým si povídáš a jako máš tam svůj plácek. Nejlepší jako... metavers bych řekl, že má prostě Fortnite tuhle chvíli, ale jako no to, proto, to nejblíž tomu proto, naplňuje, ale protože prostě organicky, ne, to hraje, že to někdo řekl. Přesně, no. Protože to prostě hrajou miliony lidí. No a protože na to ty věci začaly nabalovat. Začaly na to nabalovat přesně různý jako značky a různý crossovery, ale to vlastně jako žádný metavers jako není, to je prostě jenom jako hra, která má bohatýho vývojáře. Určitě ne ve stylu toho, že to je nějaký ekvivalent internetu, teda jako, že to běží přesně, nebo ekvivalent webu, pro mě, asi jsem vyjádřil, že prostě ne, klikneš na nějakou ikonu na počítači a to je nějaký jeden ultimátní metavers, nějaký digitální prostě prostor, kde se potkáváš. No, zajímavý, jak vlastně ty čísla jsou poměrně nízký u všeho, jo, a jenom tam jsou odskočený no, protože na to bych taky nevěděl, jako jak na to bude, já s žádnýma trendama interagovat nechci, že jo, prostě dobou jsem si dělal jenom normální tak hry. Tak ty jsi ten poslední non of the above, no. Přesně, mně přijde hloupý, jako upínat se na to, že jako nějaká technologie, tam se můžeš věc, jako technologie, ovladače, všechno dohromady je jako to, co ti jako nabudí, nebo to, co tě přiměje ty hry hrát. No. Metaverse je prostě vtip. To je pro mě fakt joke, jako opravdu úplně nepochopitelný. Já o tom teď čtu teda knížku, tak se chystám to teď někdy taky vytáhnout jako velký téma. To já doufám, že nás oblažíš. A, no, je to strašně zajímavý. To napsal to jako výborný chlapík, který má velký insight do toho, tak to přitáhnu v nejbližších týdnech. Okay. Tak jo, to je vlastně ale jinak se ten metaverse je dobrý. Já jsem třeba viděl, jako, že tam můžeš mít velký boty a rozjet třeba prezidentskou kampaň a takový. Jo, to fakt jde, jo. Tyjo, no, jasně, ale máš fakt velký boty. Máš hodně velký boty. Hele, je to podle mě k tomu, že ztratíš i ty voliče, který si ještě ani nezískal, protože spousta lidí nenávidí nové věci, takže když prostě přijdeš a uděláš tohle, tak tě to ještě víc naštve. Prostě. No tak super, tak dobrý, já mám rád takovýhle vlastně anketky a celá se na tom ujíždím na takových věcech. Tak to je hezký. Líbí se mi přepínadlo těch regionů, ale škoda, že to není vlastně tak jako různorodý. Jak mají v Mexiku metaverse? Všichni jsou zpracovaný stejně. Úplně to samé. Nevím, je to trošku... Všichni mají rádi metaverse. Člověk by doufal, že v Mexiku mají třeba rádi... Hele, je to vidcast, nedělám s tou nějaký seriózní článek, kdyby ho dělal, tak se ptám, jak jim to kladli otázky, no, jestli to byly jako vlastně... Hele, ale já myslím, že metaverse vlastně podle mě nahradil jako v té opojnosti toho tématu slovo podcast. Protože prostě
podcast, který tady je s náma už, já nevím, prostě 20 let a pak tak jako byl součástí nějaký niche komunity, se jenom stal jako tou velkou věcí před pár rokama. Hmm. Každý chtěl mít svůj podcast, i kdyby tam měl prostě, já nevím, mluvit sám za sebou a vydat jenom dva díly. A pak prostě jako metaverse přišel jako další věc a všichni chtějí mít metaverse. No, kde ta doba, kdy všichni chtěli mít vlastní televizor nebo rozhlas, prostě radiový přijímač, to byl ten buzzword, prostě máte rozhlas, ano, my ho máme, chcete si ho večer přijít poslechnout. Přesně, přesně. Elektronky jsme dávali do talířů, aby jsme to slyšeli. Dobrý, nic, tak tolik tomu a pojďme na další téma. V dalším tématu nás čeká povídání o Cyberpunk Edge Runners, což je nový anime seriál, který vznikl ve spolupráci s CD Projektem, ale vznikal ve studiu Trigger, japonském týmu, odborníci na anime. A tenhle ten seriál sbírá samý dobrý hodnocení a už Zdeněk v úvodu naznačil, že i jeho povídání se ponese spíš v pozitivním duchu, tak já jsem na to samozřejmě moc zvědavý, mimochodem kousek jsem z toho taky viděl, ale prostě času se mi nedostávalo. Tak ze všeho nejdřív by mě asi zajímalo, jestli ti něco na tom seriálu překvapilo. Teď nemyslím nutně pozitivně nebo negativně, nebo jestli si dostal přesně to, co si očekával, nebo tam bylo něco jako jinak, ať už příběh, stylizace, cokoliv. To, co mě překvapilo v pozitivním slova smyslu, co jsem možná neočekával, byť jsem samozřejmě viděl ty trailery a logicky sledovali jsme tady společně i ten přenos CD projektu Night City Wire, že, ve kterém se o Edge Runners mluvilo a tam už to padlo, tak já jsem byl ale překvapený tím, jak blízko to má k té hře ve smyslu zpracování Night City. Vzhledem k tomu, že jsem v té hře strávil skutečně jako desítky hodin a teď si opravdu ujíždím na tom, že když venku, skutečně venku, zapadá slunce a je takový jako oranžový a takhle to vrhá do mojí pracovny takový jako oranžový světlo, tak zavřu oči a opravdu si připadám, jako že jsem prostě v kyberpunkovém světě. Já myslím, že jsem se tam jako narodil a že jsem tam někde jako v nějaký alternativní budoucí minulosti nebo minulý budoucnosti prostě žil, protože jako já mám fakt pocit, že jako tam patřím, že to je prostě jako to místo, kde bych chtěl žít. Tak když takhle zasvítí to oranžový světlo do té mý pracovny, tak beru na hlavu quest a díky VR modu si pouštím Cyberpunk a jenom prostě stojím na některý z těch ulic a jenom koukám takhle kolem sebe. Nebo si někde tak jako sednu a sem. Jo, počkej, teď nevím, jestli jsem na správném místě. Ty máš teda pracovnu doma, to je první věc, kterou jsem nevěděl, že jasně, máš pracovnu. Mám, no. Jo, tam ti občas svítí světlo, tam, ty se většinou tady do noci, ne, tak jako... No tak je to třeba o víkendu. Jo, prostě. Takže tam zapadá sluníčko a ty... A když to hodí jako, ten oranžový nádech, tak to ve mně úplně jako nastartuje ten prostě pocit, že jo, jsem jako ze cyberpunku, to... nebo z kyberpunku, teda nějakého světa, kyberpunkového. Takže beru prostě jako na hlavu to VR headset, ten VR headset a v Cyberpunku 2077 díky tomu VR modu od Luka... Ne Lucarose, ale jo, je to Lucros. No. Tak se prostě jenom jako kochám tím, že jo, jsem v tom Night City. Mm. Takže jako spoustu z těch míst, nad rámec toho, že jsem tu hru hrál na placatým displeji, jako znám, jsou mi velice důvěrně známý, jo, různý uličky, samozřejmě jak tam projíždí ta nadzemka, některý z těch křižovatek, místa, kde se srocou hodně ty lidi. A když to vidíš v tom seriálu, tak jsem byl překvapený tím, jak jako velice věrně... Ta imerze tam prostě funguje. Fakt, bez ohledu na to, že to je anime, a tady tohle z toho, že ve hře je to zpracovaný jako realistickou grafikou, tak prostě ty místa poznáváš a jsi si 100% jistý, že to je Night City, používají prostě i detaily různý, jo, jako na přechodech, jak prostě don't walk, jo, jak prostě z něj auta, jak vypadají auta, co ty lidi mají na sobě, ty vlastně poznáváš skoro některý z těch NPCček, který tam jako chodí po těch ulicích, jo, taková ta Potěmkinova vesnice trošku, vždycky na konci otočí, vrací je zpátky, ale fakt jako opravdu ten jako vhled do toho, nebo prostě pocit toho, že sleduješ Night City, byť v anime, je fantastický a to mě překvapilo a to se mi fakt strašně moc líbilo. Já ti to věřím, protože jsou na internetu i skvělý komparační videa, jo. Třeba Cicu, myslím, že to je polský youtuber, už jedno minimálně udělal a tam si prostě s tím dal záležet, že skutečně i ve stejném úhlu ukazuje, jo. Že v té hře můžeš najít to úplně identické místo, ta barevnost toho a přestože jsi zdůrazňoval, že se jedná o anime, že to je samozřejmě trochu stylizovaný ve srovnání s tím realistickým stvárněním, tak zrovna právě bych řekl, to prostředí je záměrně realističtější, ano. Detailní, vykreslenější, souhlas. Aby to podtrhlo tu blízkost ve srovnání s těma jako samozřejmě výraznějíc stylizovanýma postavama. Takže to je určitě jako obrovský plus pro mě, jako pro člověka, kterýmu se ta architektura a to Night City fakt hrozně líbí a chtěl by tam žít. Takže to mě překvapilo velice pozitivně. Na Netflixu je to k dispozici i s dubbingem, nemýlím-li se. Ty asi předpokládám to, ale sleduješ anglicky, nebo ne? Já jsem právě pro účely toho, že jsem věděl, že o tom budu mluvit, tak jsem projel všechny tři verze. Aha. Takže já jsem to sledoval částečně s českým, částečně s anglickým, částečně s japonským dubbingem. U toho japonského já nedokážu docenit herce.
Jo, tam se trochu ztrácel. Protože prostě je neznám úplně, jako hlasově nemám je úplně naučený, takže tam prostě nejsem schopný říct, jako jo, tak prostě... Jste jako proučili Kenichiro Ohashi prostě perfektně namluvil Davida Martineze, nebo Davida Martineze, to určitě jako nedokážu takhle ocenit. A vlastně ani v té angličtině to nejsou pro mě jako mega známí herci, jedině snad, že hlavního záporáka, ačkoliv z začátku tak nemusí nutně zdát, mluví Giancarlo Esposito, tak jeho hlas důvěrně znám z Breaking Bad například, takže nebo z Better Call Saul, takže jako toho jsem dokázal poznat, jako docenit, byť není tam tak často a nezáří tam tolik jako tím hlasem. Já mimochodem nevím, na co narážíš, ale jenom se chci zeptat, není to náhodou nějaký spoiler? Ty jsi použil takový slovní spojení, jakože hlavního záporáka, i když to na začátku není patrný. To není patrný třeba po první nebo do první epizody. Jo, já myslím, že jako první. Jenom se dobře, ale aby to bylo férový, tak prosím nás jako spoilery do první epizody. Spoilery do první epizody, okay. Já to si myslím, že 20 minut spoilerů jako v rámci té první epizody snad je jako 20 OK. Minutovky to jsou, jo? Jsou to 25 minutovky, řekněme, jako je to jako relativně svižný. Takže tak, jako, ale OK, uznávám, asi by tady mělo zaznít, že některý z těch věcí třeba možná jako nechcete vědět, ale nebudu tady mluvit o žádných jako příběhových zratech. A tohle to není příběhový zrat, protože od prvního okamžiku jsou. Některý. A od prvního okamžiku jako je ti jako jasný, že s ním není něco úplně v pořádku. Jako, že to není úplně něco, jako, že by se to půl sezóny tvářilo, jako, že to je tvůj největší kámoš. A pak najednou to byl ten, kdo ti bodne kudlu dozad. Tak já vím, že jsou tady určitě důležitější témata, na který se zeptat, ale nechce se mi ani předstírat, že mě ty další důležité otázky zajímají víc, než ta, kterou chci položit teďka. Předtím, než ten seriál měl premiéru, tak jsme věděli, že bude hodně násilný, hodně dospělý, ale že tam bude i nahota. Tak mě zajímá, když jsem viděl prostě nějakou explicitní scénu hned v těch prvních minutách první epizody, když se tam ve first personu objeví prostě nějaká věc, tak jestli jsou tam takové věci jako běžný, nebo je to spíš náhoda? Je tam mnohem víc násilí a brutality, to než sexu. To je trochu škoda, ne? Jo, ale vlastně no fakt, ten seriál jako... není jako prostě hentai, jo, jako... To já nemyslel takhle, takže... ale jakože prostě násilí nikomu nevadí, to asi bude prostě teda v každém dílu. Rozumím, ale ono by to asi nehrálo úplně nějakou extra roli, protože ačkoliv samozřejmě je tady nějaká romance, tak pořád je ten seriál dost takový jako drsnej a hodně se zaměřuje na toho hlavního hrdinu, na kterého sice ta některá z těch romancí napojená je, ale ty vidíš od začátku, že to není to hlavní. I třeba vzhledem k tomu, že ten hrdina je relativně mladý, že mu je 17-18 let. Tím neříkám, že by 17-18 letý nemohli mít explicitní scény, ale... My jsme možná ještě byli překvapení, nebo já teda ne. Ale asi... ne, chci říct prostě, že jako není to o romanci, tenhle ten seriál. Jako ano, je tak jako do určitý míry zastřešující, prostě, protože člověk vždycky dělá něco z lásky nebo prostě kvůli tomu, že je na někoho naštvaný, ale tady jde prostě především o tu akci. A jako ty explicitní scény tam občas jako objeví, střelí, a ještě to skoro někdy jako překvapí, jak moc. Některý z těch prvních tam opravdu jako sedí prostě paní, která má roztažené nohy přímo do kamery, jo, prostě, takže jako jo, ale tím, jak je to stylizovaný, tím, že je to cyberpunk, tím, že ty lidi mnohdy nevypadají ani jako lidi díky chromu, tak prostě jako... Se to nepočítá. Ne, není to tak jako explicitní. Chápu, vlastně, ale... ty jsi zmínil, že ten hrdina je mladý, mluvíš o hrdinovi, ano. Ale oni jsou tam dvě ty postavy, tím chci říct, tím jako mimo jiné, jak jsi to tak jako zmínil, že vlastně ten jeden, ten hrdina, ten kluk je důležitější než ta holka, nebo že dostává výraznější prostor, nebo to prostě si jenom tak... Jo, jako hlavním hrdinou tohoto seriálu je prostě David Martinez, mladý hispánský kluk, který prostě vlivem okolností, který se mluví dost rychle, tak sám dobrovolně odejde z elitní univerzity, jakoby, kterou řídí nebo kterou spravuje Arasaka, ta jedna z těch korporací, které tam jsou, a vlastně vydá se na tu dráhu toho edgerunnera, nebo oni vlastně si říkají jako kyberpunkové, si říkají. Jo, je to taky jako trochu zvláštní, říkají si kyberpunkové, ale jsou rozdělení prostě na netrunnera, edgerunnera. A on se jako vydá na tu dráhu, takže to je jeho příběh, až do posledních jako momentů téhle první sezóny, tak je to prostě jako o něm. Ale samozřejmě ta Lucy, která je netranerka a která ho jako potká a de facto ho naverbuje, byť není to úplně jako takhle jednoznačný, tak hraje prostě druhou hlavní postavu, řekněme, nebo je druhá důležitá. Ale nad rámec toho je tam samozřejmě celá řada dalších postav, který potkáváš v každých těch dílech, až se to trochu rozběhne. To je vlastně jako gang těch edgerunnerů nebo cyberpunku, pokud chceš, do kterého spadá právě teda i po té svojí vlastní jako iniciaci i ten David, nebo David. A ty tam jsou vlastně pořád. Jenom možná nedostávají tolik prostoru,
A to je možná trochu škoda, protože určitě by byly jako velice zajímavý a jsou to jako velice pestrý a různorodý postavy, jak jsme tady o tom bavili. A vnáší do toho prostě úplně jako zvláštní takovou dynamiku, protože každý je trochu jiný. Ale opravdu tou hlavní postavou je ten David. Určitě. Mě by ještě zajímaly nějaký další crossovery s tou hrou, případně tou původní předlohou. Mluvili jsme tady o tom prostředí, to je jasný, ale narazíme na nějaký známý postavy, situace, jo. Jsou to i věci. Prostě cokoliv ve smyslu, co má zalichotit fanouškům té videohry. Já to divákům nechci kazit. Takže nebo jinými slovy, ještě doplním otázku, pomůže znalost hry? Je potřeba? Ne, určitě. Nepotřebuješ znát vůbec hru. Jako absolutně nemusíš vědět prostě, co je Cyberpunk 2077. Nemusíš ani znát prostě stolní hru od Mike'a Pondsmitha. Je to prostě jako, stojí to samo o sobě. Ten svět ti to představí možná trochu rychleji nějak, jako není to dokument, takže ti to nevysvětlí úplně všechny okolnosti, ale pokud máš v hlavě pojem Cyberpunk, tak jako budeš doma relativně rychle. Čili nepotřebuješ znát tu hru. Pokud hru znáš, tak doceníš, jak už jsem tady říkal, Night City, doceníš tu atmosféru, doceníš to, jak to prostě funguje, jak je to takový jako ušmudlaný, ošklivý, drsný, neúprosný. A co se týče těch postav nebo nějakých těch jako návratů, nějakých pomrknutí, tak já to řeknu podobně jako ty vývojáři, protože to nechci zkazit, to tajemství, jsou tam. To si myslím, že samo o sobě je jako spíš lákání, než jako prozrazení, ale neřeknu víc. Ale co je taky důležité říct, tak prostě jsou to skutečně jako kamea, jo? Není to, že by prostě nějakým způsobem zásadně do toho vstoupil někdo, koho znáš z té videohry. Tenhle příběh někdo sám slavnej třeba. Někdo slavnej třeba. A to nutně nemusí být jenom Johnny Silverhand. Těch postav slavných je tam hodně. Myslím v té hře, takže potenciál, jako který se objeví, jich je opravdu dost. Ale prostě tenhle příběh není o nich. Jo, tenhle příběh je skutečně prostě o Mainovi, což je šéf toho gengu, o Davidovi Alvarezovi, o Lucy, co by prostě jeho kamarádce s nějakým objektu prostě zájmu, řekněme, a o Faradayovi, což je, jak jsem říkal, Giancarlo Esposito, nebo v dalších jazycích samozřejmě další herec, který vlastně je tady jako jenom, jak to říct, takovým prostředkem toho, aby ti neustále ten seriál připomínal, že ačkoliv je velice osobní, tak pořád na pozadí běží ten souboj prostě Arasaki a Militechu, těch dvou korporací, a on jako zastupuje Militech a stojí proti Arasace a ty se mu snažíš pomoct tím, že ti zadává úkoly a ty je plníš. Je to tvůj fixer vlastně, no. Vás víc si další nevím. Ne, mě hodně, ale já jsem myslel, že Honzu něco taky zajímá. Co, ptejte si jako aktivně. Ne, tebe jsem se nechtěl ptát, ty jsem myslel, že ty se chci zeptat na něco z Dýmka. Ne, teď jsem. Ne, dobře. To změ to úplně. Tak já můžu klidně navázat. Klidně navážu. Dobře, tak já navážu. Teď jsme se nebavili o tom souboji moc. Vlastně jsme se bavili dost jako obecně. Souboj je nebo jako akční scény tady hrajou fakt jako prim. A umím si představit, že pro lidi, kteří třeba na to nejsou zvyklí, kteří nejsou zvyklí na anime, anebo nejsou zvyklí na produkci Triggeru, tak je to může zaskočit. Protože některý z těch bojových scén jsou fakt hodně hektický. Zejména poslední dva díly, ty jsou teda přeplněný akcí. Někde jsem četl, že prostě jako když Trigger neví kam dál, a prostě přijde mu, že jako by potřeboval zvolnit, tak ještě šlápne na plyn, aby to bylo ještě jako drsnější. Takže to tam takhle skutečně jako působí, nebo takhle to skutečně vypadá. A někdy, protože se snaží samozřejmě ten seriál, jak to říct, no prostě možná představit některý z efektů, který ty vnímáš pak jako hráč v té hře trochu jinak a zpracovat je taky to až taky jako psychedelický, jako hodně barevný, hodně to bliká, je to hodně jako hlasitý, hudba, která tam hraje, taková ta jako hra, která, hudba, která hodně kopíruje to, co zaznívá i v té samotné hře, tak tam mnohdy jako přehlušuje i třeba, co se ty postavy říkají, nebo když na sebe křičej. Takže je to taková jako kakofonie, ale furt taková jako ještě v mezích. Jo? Ale pro někoho už to může být trochu za čárou. A i já jsem si někdy říkal, že je takový jako možná místy třeba až nepřehledný někde ta akce, jo? A že je to takový jako hodně. Ale když jako člověk narazí na nějaký scény, které jsou sice bojový nebo akční, ale nejsou tak jako pompézní, nejsou tak jako rozmáchlí, tak to je zvládnutý úplně jako špičkově. Že fakt opravdu vidíš, že v tom studiu sedí lidi, kteří mají perfektní představu o tom, jak by nějaký bojiště, na kterém se prostě může pohybovat 5-6 lidí, jak by jako mělo vypadat a jak to tomu divákovi naservírovat, aby z toho měl jako zážitek, aby z toho měl dobrý pocit. Blbě se to asi popisuje nebo vysvětluje, stačí se podívat na možná na první nebo na druhý díl, abyste to pochopili v momentě, kdy prostě ten hlavní hrdina použije jednu z těch augmentací, tam získá se, nebudu říkat úplně detaily, nebo ona ho zrychluje.
prostě ten efekt třeba toho zrychlování, toho, jak on se dostává vlastně v nějakým tom svým. To už jako... vidět, myslím, hned na začátku v té jedničce. Jo, jasně, to ještě myslím nemá on. Jasně, ne, to tam má, jasně. Jo, možná tam je. Ne, má to někdo ten z těch jiných postav. Jo, tak má nějaký jiný jako kyberpsycho už. Takže prostě to je třeba hezky udělaný. A to se mi fakt jako strašně líbilo a vlastně to neumrzelo, se mi na to koukat. A pak mají zvládnutý docela scény, které jsou v pohybu, honičky. To mi přišlo taky jako docela fajn. A zase je to takový dost jako kyberpunkový, byť ne Cyberpunk 2077, protože tam žádný honičky bohužel nejsou. Co se ti na tom nelíbilo? Co se mi na tom nelíbilo? Někdy mi přijde, že ta animace je taková jako... Jak to říct? Neúplná. Samozřejmě pokud sledujete anime, víte, že prostě nejrůznější seriály nebo nejrůznější prostě jako slavný i seriály mají nějaký svoje výplňové řady, které jsou třeba černobílý, nebo nemají animaci, jestli tam ty postavy nehejbou, že to vlastně jako jenom sled obrázků. A ačkoliv prostě ve standardních anime, které jsou jako pěkně udělaný, tak bývají momenty, kdy třeba prostě postavy, když spolu mluví, tak na několik sekund ten obraz vlastně stojí, že se jako nějak nehejbe pořád, tak tady mi to přišlo někdy až moc. A vadilo mi to právě v těch momentech, protože já jsem vlastně chtěl od toho seriálu, aby mi trochu víc řekl o těch ostatních postavách. Ten Alvarez je dobře vykreslený, Lucy taky, ale i o těch ostatních postavách. A v těch dialozích právě oni často používají tuhle jako úspornou animaci, řekněme. To je možná ten jako správný termín. Nejsem úplně kovaný, možná se to nějak jmenuje, nepochybně se to nějak jmenuje, tenhle ten styl. Ale jako opravdu často se stává, že ty postavy jako... vlastně neklapou pusou, nehejbou se a jenom slyšíš ten voice acting a vlastně vidíš jenom statickou scénu na pár sekund. Pak se to třeba změní, pak se někdo pohne nebo se pohne jenom trochu. Jo, a je to tak, jak bylo, se popisuje, ale prostě je to nějaký rys, který tam byl na můj vkus až příliš často. A pak mi přišlo taky, že tam velice často recyklujou některý ze záběrů, který mají připravený. Myslím, že úplně typicky, ale už jsem to skoro byl jako vtip, je pohyb té nadzemky. Takže když ti chtějí udělat jako location shot, že seš v nadzemce, tak ti ukážou prostě, jak projíždí nadzemka a to se tam opakuje prostě furt, pořád. Jo, takže to byly takové věci, když jsem si říkal, že jako uměl bych si představit, že to bude líp prokreslený, nebo jako líp detailní. A je to třeba kvůli jako nákladům, nebo jaký to má průční hodnoty? Já nejsem odborník na anime, byť jsem jako viděl docela dost velkolepě. No jestli to možná je plnohodnotný, protože mě se to taky v tom, co jsi říkal teďka, jako vkrádalo na mysli, jestli vlastně teď to pořád působí jako doprovodný produkt. A nebo jestli to může stát samo o sobě. To anime stojí samo o sobě a je jako velice povedený, je prostě velice dobrý, jo, ale možná těch scén, které se jako běžně v anime používají, takový ty zastavovačky nebo takový ty jako pohledy na něco, co se nehejbe, tak pocitově nemám nakoukány jako desítky anime, určitě ne, nebo stovky nebo něco, ale prostě pocitově mi přijde, že jako těch scén je tam víc, těchto těch zastavených a zvlášť v momentech, kdy já bych očekával, že se dozvím něco víc o těch postavách. Jo? V té akci fantastický. Jo, prostě, když se to týká těch dvou hlavních postav, řekněme, jejich scén, apartmánu, prostě, když spolu mluví na takový jako intimní úrovni, já tím nemyslím jako sex, ale když prostě rozebírají jako vlastně to svoje skutečný já, to jiný já, než to, který prezentují v té skupině těch edgerunnerů, to je skvělý, to je perfektní, ale prostě jsou tam momenty, kdy je to do očí bíjící a trochu mi to vadilo. Pak, co mi taky vadí trošku, ale to už jsem tady říkal, je někdy až přemíra té akce, určitě. Ten seriál v té první řadě má za mě fantastický konec. Jakože opravdu to, jak to k tomu kráčí, jak to k tomu... A i to stojí samo o sobě? Jakože dokoukám to a mám pocit, že to skončilo? Myslím tím, jako chápu, že to může navázat, ale jako... Navázat to určitě jako... Je to plnohodnotný může konec? A myslím si, že to i naváže, ale ten konec je prostě jako uzavírající, jo, a jako ví, že může přijít cokoliv dalšího, ale prostě... Jo, není to prostě, nekončí to cliffhangerem. Nekončí to cliffhangerem. Tak to myslím, no. A stojí to prostě samo o sobě. A to se mi strašně jako líbí, hrozně moc. I to, jak to k tomu od, já nevím, třeba šestýho dílu, jak se to k tomu jako dostává. A ví, že prostě je to akční seriál, takže v tom závěru to prostě bude mega akční. Ty poslední dva díly jsou mega akční a prostě poslední takový jako části toho posledního dílu, myslím, že úplně ty poslední, tak jsou fakt jako takový dost silný, bych řekl. Pokud vnímáš aspoň ty dvě hlavní postavy a pokud ti ty samozřejmě tvůrci dali tu možnost, aby si poznal. Takže v tomhle ohledu mi to přijde jako velice dobře zvládnutý, něco, co bych si klidně pustil znova, protože určitě jsem nechyt všechno, nebo ne úplně všechny ty jako nuance, ale jsou tam jako skvělý okamžiky, který si budu pamatovat.
jako si pamatuju z jiných anime, který jsem sledoval, Knights of Sidonia, nebo prostě nevím, Food Wars a tak dál, jo, no, prostě Death Note, tak jsou tam momenty, které si jako člověk prostě zapamatuje a tohle už jako zůstane ve mně jako prostě něco, co si pamatuju, a to je fakt, fakt dobrý. To kolik si říká, to má dílů? 10. 10? 10 dílů. Tak si říkám, ta nízká stopáž, jestli to pak není na překážku v tom vyprávění, že vlastně. Jo, určitě, jako, je to, má to jako limity do to, v tom, jde to ruku v ruce. Oni skáčou, tím, že to není moc dlouhý. Oni skáčou dost jako rychle a to je taky asi jako race. To má třeba půl hodiny, jestli dobře počítám. Tak, nemám to jako nasledovaný, zase úplně nutný, že bych tady říkal, že jsem odborník jako na produkci Triggeru, ale jako jo, oni jsou takový, že prostě dost jako rychle skáčou, až to jim někdo třeba kritizuje, tak jo, že prostě neprokreslej některé situace a hned skočí do nějaký další, ale to je spíš styl, to vlastně já nevnímám ani jako moc chybu, protože jak říkám, ten seriál funguje a ty se v něm dozvíš úplně, úplně všechno. No zní to jako, že se ti to líbilo, jo, tak určitě. Asi to chápeme jako doporučení, 100%. Nějaký výrady k tomu byly, ale zdá se, že je to velice příjemný doplněk k té videohře 100%. A asi všichni na základě toho, co povídáš, chápeme i to, že se podobně jako ty spousta diváků měla důvod k Cyberpunku vrátit, říká, že se kocháš, spousta lidí hraje, teď si to řeší zase tenhle týden, prostě jo. Boří ta hra rekordy v podstatě, co se týče nějakých běžně vyhrajících hráčů. Jo, a mám ještě jednu poslední věc, protože jsem sledoval i ten český dubbing, jak už jsem tady říkal na začátku, tak jenom chci pochválit tu terminologii, kterou jako zachovali v souladu s tím, jak to bylo přeložené. To takže asi nebude náhoda. To asi nebude úplně náhoda, ale přesně jako edáče, že jo, eurodolary a prostě, jo, jako ty český přeložený slangový věci, jo, možná to nemám úplně jako všechno maximálně v paměti, ale fakt mi přišlo jako jo, jako prostě, že to sedí, že to tak má být a že to odpovídá tomu jako českýmu kánonu, tak to se mi hodně líbilo. No, třeba to překládal, nebo to víme určitě, že ne. Já nevím, kdo to chápu, jestli Filip Ženíšek, to nevím, ale minimálně by dávalo i smysl, že samotný výváři, i kdyby ten překladatel byl někdo jiný, byl to někdo, koho najde Netflix, takže si jako dohlídají to, aby ten překlad byl v souladu třeba s překladem té videohry, což není... Nebylo vždycky úplně samozřejmostí, ale je to dobrý, pokud si můžeme říct, že se to nějakým standardem třeba stává. Souhlas. Já mám jenom rychlou otázku, nějaký srovnání s Arcane? To je to na místě vůbec? Hele, je to myslím, jiný že styl. Obecně říct třeba hodnocení, jestli to je jako kvalita vejš v níž? Je to jiný. Je to třeba vizuálně bych řekl, že oproti Arcaneu je to... Ale to je zase otázka, jo? Je to jako slabší. Z toho Arcane jsou asi cítit jako víc peníze, ne? Z Arcane jsou cítit víc peníze ve smyslu toho, že prostě to není jako typický anime. Ten styl je prostě jiný a je třeba bohatší na detaily, bych řekl, jo, ale zase třeba nemá tak dobře zvládnutý ty bojové scény, ale zase to je otázka vkusu, jo, takže pro mě je třeba Edge Runners víc než Arcane, protože jsem jako víc zainteresovaný do Cyberpunku a Cyberpunku 2077, jo, takže to pro mě jako má tenhle ten osobní nějaký jako vklad nebo nějakou osobní rovinu, ale moc se to podle mě nedá srovnat, jsou to dva odlišní jako seroše. Vlastně blíž to má třeba ke Castlevány, skrz tu animaci určitě, ale to jsou zase dva úplně odlišní seroše v úplně jiný náladě a mají za úkol nebo jako vzali si za cíl odvyprávět něco, ale úplně odlišně, jo, takže nejde to moc porovnávat. Super, no tak já myslím, že jsme to docela hezky probrali, určitě. Snad někoho z našich diváků jsme taky nelákali, pokud jste třeba váhali, tak no, máte o důvod víc. A já si taky myslím, že se k tomu budu vracet. Já to ani nijak nezavrch, jenom prostě nebyl čas a zaujala mě už ta ochutnávka a samozřejmě nějaký další doporučení navíc a funguje jako nalákání. Tak, to byl seriál Cyberpunk Edgerunners, no a my jdeme už na další téma. No a je tady poslední část, údajně, prý vaše nejoblíbenější, není co na tom pravdy. Musím dělat anketu pro 15 anketu. Tak snad možná pro někoho třeba nejnudnější, tak už ty odešli, tak pro ty skalní příznivce tady máme myšmaš. A nebo taky vítejte u Vidcastu, všichni, kdo jste přeskočili až na závěr. Ano, vítejte. Tak komu to mám předat? Jirkovi to. Jirkovi? No, na začátek asi řekneme, že jsme se rozhodli přesunout povídání o Disney Dreamlight Valley do nějakého dalšího Vidcastu nebo samostatného článku nebo samostatného videa. Aby prostě jsme tu stopáž nenatahovali extrémně, protože jsme strávili těma předchozíma tématama trochu víc času, než jsme si původně mysleli, ale samozřejmě vás nechceme ochudit o tohleto závěrečné povídání, tak aby to byl právě plnohodnotný myšmaš a nevznikal v nějakém spěchu, v žádném stresu. Já jsem celkem dosledoval, nevím jak vy, protože jsme samozřejmě minulý týden měli ten výpadek, nenatáčeli jsme, nevím, jestli mám začít, nebo jestli jste ready. No, můžu začít takovým přiznáním, že myslím, že jsem se i tady pochlubil před pár
týdny tím, že jsem se rozhodl eliminovat jednu ze svých předplatitelských on-demand videoslužeb, že to byl Netflix, že ten výběr prostě fungoval nějakým způsobem, zmiňoval jsem to, že jsme Netflix sledovali nejmíň a taky, že jsem se tam necítil být nějak osobně zaháčkovaný, protože Disney Plus jsme předplatili na celý rok dopředu, takže tam nebylo co řešit, navíc za výhodnou cenu. U HBO jsem zmiňoval to, že mi tam běží ta sleva nebo takový ten výhodnější tarif, o který bych se nechtěl připravit, ale pořád HBO i Disney sleduju víc než Netflix. No ale to jsem sice krásně takhle vymyslel, ale nepočítal jsem s tím, že moje maminka bude zklamaná z toho mýho rozhodnutí a jako bude si přát, abych prostě to platil dál, nebo respektive bude, jako začala říkat, že si to předplatí, no tak samozřejmě nebudu chtít po mámě, aby to jako platila, tak to vypadalo jako, že přesně, že to tak nechci platit. Netflix, to má vymyšlený. To no prostě zkrátka dobře, tak jsem zaplatil Netflix, takže jsem se zpátky ocitnul na svým a abych jako tenhle ten neúspěch ve smysle jako zredukovat své služby korunoval, tak jsem si následně zaplatil Amazon Prime Video, protože jsem chtěl sledovat Tour. Tak jo, už mám. A zlákalo mě taky to, že to stojí jenom 79 Kč měsíčně, to ve srovnání s těma dalšíma službama, no. Fakt super. A znovu nedávno, nebo dneska, ale už jsme se o tom bavili víckrát, jsem Zdeňkovi říkal, že to je perfektní, protože už teďka vyhlížím další službu, protože v Evropě startuje ten Sky Showtime, který bude mít právě i obsah, myslím DreamWorks, Paramountu pro mě hlavně a CBS, to znamená Star Trek a něco dalšího, mám pocit, že tam je Universal, možná to pletu. Teď to zatím není v Česku, ale do Česka to má přibýt taky, takže jasný, že mimochodem stalo se to nejhorší, co mohlo, jo, protože nejdřív nebyly ty služby, to bylo blbý, jo, pak přišly ty služby, nebo nějaká Netflix typicky a říkali jsme si, tyjo, to je dobrá, tyjo, doba, všechno to máš a teď se to totálně rozmělnilo a prostě skončili jsme tak, jak jsme mysleli, že neskončíme, že všechny platíme, že jo, jedna doba byla, že jsem měl i to vojo, no ale na druhou stranu benefitem toho je, že opravdu hodně sleduju, nebo se snažím, protože už za to sakra platím, tak na to musím koukat, že jo, tím neříkám, že jsem se stal. Ježiši, tak jako, to je špatný pocit, ne? No tak já nejsem nějaký otrok televize, okonec konců toho času tolik nemám, ale jako snažím se to využít, takhle bych to řekl, jo, snažím se jako to úplně nepálit, tak no. Taky když máš Game Pass třeba předplacený, taky si ho samozřejmě platíš. Aspoň to staneš do počítače, když nic jiného. Ne, dostaneš, no, tak se snažíš připravený. To objevovat, ne, nechceš ho jenom jako mít a nic, tak mi to jako při mě je trochu prozkoumat, ale díky tomu jsem na pár pořadů jako v uplynulých dnech, respektive týdnech, co jsme netočili, kápnul a docela jsem tu a tam měl, musím říct, na něco štěstí. Já se tady samozřejmě snažím zorientovat, o čem jsem mluvil naposledy. Já se těším na ten dětský animák. Ne? Na ten Bluey, no. No, no. Tak já tím začnu teda. Sice jsem původně chtěl začít autama, ale Bluey to je novej seriál z našeho pohledu tady v Česku, který se objevil na Disney+. Je to australský seriál. O němž se mi dodatečně povedlo, jako jsem zjistil, že to je vlastně fenomén už pár let a mě překvapila i ta cesta k tomu. Já jsem to psal na Twitter, protože pokud je o sledování dětských pořadů, tak jsem dost nedůvěřivý, ale řadu jich sleduju někdy z donucení, někdy dobrovolně, protože je to taky způsob, jak jako trávit čas s dítětem. Tím nechci říct, že jediný čas, který jako strávím s dcerou, je u televize, ale prostě ona se chce na něco dívat a mě samozřejmě zajímá, co sleduje a chci u toho jako bejt a vidím, že jí to jako baví, takže chci, jak, no prostě moje rodiče to dělají se mnou, taky moje máma asi neměla ráda želvy ninja, ale prostě kupovala mi ty figurky a zajímala se o to, která ta želva je, která. No a Magdalena mi říká, na Disney Plus je prostě nový seriál, je o rodině, psů a je to strašně vtipný. Tak musím říct, že jako jsem byl jako fakt nedůvěřivý. Tak mi to ukázala, jako myslím v té nabídce, musím říct, jako, že jo, mělo to docela hezký obrázek, no ale to nic neznamená, jestli to je Bluey, u nás to dávají pod názvem Blue, ale původně je to Bluey. A je to skutečně o rodině psů. Je to seriál, který jako já špatně se mi popisuje. Nedokážu ho v pravém slova smyslu popsat, protože nedokážu vystihnout, v čem je jako dobrý nebo jiný. Na první pohled, když to začneš sledovat, tak si řekneš, že je to jako jakýkoliv jiný dětský pořad. Samozřejmě poznáš, že to není pro tak malý děti nebo tak banální jako Bing. Jo? Že poznáš i, že to je nebo lidi, co zatím stojí, i když je to určeno už starším dětem, se snaží tu práci odvíct třeba dobře jako autoři Prasátka Pepy. Že jako, to není jako jenom pro někoho způsob, jak vydělat peníze, že opravdu na tom někomu záleží. Ale pořád, když jsem to rozkoukával, tak jsem říkal, OK, tak je to seriál o mámě, tátovi, dvou dcerách, ty jsou jako psy, ale takový typ, že jo, poličtění, žijou v normálním baráku a řeší nějaký věci. A myslel jsem, že ty epizody budou jako se epizody jakéhokoliv jiného seriálu, ale z nějakého důvodu, který nedokážu přesně vystihnout a jak mi pak někdo i psal na Twitteru, nemusíš být rodič,
protože někdo mi to a tam vytýká, že tyhle věci chválím, protože máme dítě, jo, nebo že to je jediný důvod. Nemusíš být prej ani rodič, aby se ti to líbilo. Je to jiný než ostatní seriály. Aniž by to jako ztratilo to, že to je vhodný pro děti, nebo že to dítě baví, zjevně, když mi to Magdalena doporučila, tak je ten seriál stejně tak orientovaný na rodiče a je plnej prostě vtipných jako glos a nějaký jako satiry a takový jako ironie lehký, ale hrozně laskavýho humoru, který si dělá legraci z moderní rodiny nebo z jejich problémů, ale nemyslím tím nutně problémů jako nějakých dramat, ale z nějakých každodenností nebo z takových jako všedních starostí nebo z všedních situací, se kterými se jako moderní rodina setkává nebo moderní rodiče. A jako a to furt ještě můžou být Simpsoni, ne? Téměř. Můžou, přesně, já jsem si to říkal. A já jsem taky říkal. Já jsem na to přesně myslel, ale už když jsem to jako prvně chtěl o tom jako mluvit, jo, ale není to prostě jako Simpsonovi a prostě je to třeba moje chyba, ale já nejsem žádný filmový kritik, takže snad mi to odpustíte, já nedokážu říct. Je to úplně jiný než Simpsonovi, jo, protože tohle je pro mnohem mladší děti, ano, je to pro mnohem mladší děti než Simpsonovi. Hmm. Simpsonovi bych Simpsonem ani možná Madlence nepustil, anebo ne, že bych jí bránil, ale vím, že i tu a tam na to kus viděla, že jí to vůbec jako nezajímalo. A pro mě, protože už jsem asi Simpsonovima po těch dlouhých letech trochu přejedenej, je tohle Simpsonem zábavnější, protože tu rodinu a ty jako rodičovský věci nebo dospělácký věci, to zobrazuje mnohem vtipnějíc, je to mnohem ironičtější, aniž by to jako, zatím já nechci říct, že Simpsonovi jsou nějak vulgární nebo něco, ale to si prostě třeba vystačí jako i bez jako, já nevím, narážek na sex nebo na něco podobného, byť to jako určitě nejsem nějaký jako odpůrce toho a přitom to jako umí být skvěle ironický, takže divně se mi to popisuje, vůbec bych se nedivil vaší nedůvěře, nebo že mě posloucháte a říkáte si, ne, neřek si jediný důvod, jako to, proč by to mělo být dobrý, nebo nemělo být dobrý, ale je to prostě založený na tom situačním humoru, který já mám strašně rád, na takový tý jako zvláštní obrácený perspektivě, skrz kterou jako autoři toho seriálu očima těch rodičů nebo s jejich zobrazením jako glosujou prostě věci, no, které se v těch rodinách jako dějou a jsou jako hrozně k věci, nebo přijde mi to. Já z toho tvýho piče nechápu jednu věc, že jsi říkal, že to je pro menší děti než Simpsoni, ale ano, zároveň před chvílí padlo, že si to užívají i lidi, kteří nemají děti. No. To vůbec nechápu. No, ale mě to některý lidi psali. Jo, to chápu. Jako vlastně, jak je to možný? To nevím, no. Prostě někdo říká, že to je takový ten, už to tady taky dneska feel good prostě seriál, že vůbec nemusíš být rodič, že je to prostě příjemný. Hele, jako... Jako rozumím tomu, jo, vypadá to fakt jako pěkně, taková to ten svůj osobitý styl. A to bych přitom nebyl jako styl, byl nebyl ten hlavní důvod, proč bych ti jako řekl, že to musíš jako sledovat. Byť si myslím, že už ta jako úprava toho seriálu a taková nějaká začištěnost a estetika jako vypovídá o té jako preciznosti těch autorů. Jako, já prostě nemůžu, já bych mal tak jako sklouznout k tomu, že bych vám popisal nějaký konkrétní příběh nebo epizodu, ale já bych ji nedokázal tak popsat, protože ty věci jsou skryté jako v tom dialogu, nebo a já bych to neodmluvil slovo od slova, nebo v nějaký jako drobnosti, nebo v nějakým gegu. Ale mně vlastně i ty náměty těch epizod přijdou zajímavý, takže alespoň, abych jako naznačil a nemluvil jenom jako, že je to o rodině a to, můžu říct, že třeba jeden díl je o tom, jak se ty dvě holky... To jsou fakt holky, to jsou. To jsou dvě holky. Já jsem myslel, že jako Blue je kluk. To jsem rád, že jsi to měl stejně. Protože tak, táta je taky modrý, že jo? Jak jsem myslel, že táta jo. A syn ne, modrý. Není to tak, jsou to dvě holky. Jak se ty dvě holky snaží dědovi vysvětlit, že v moderním světě už všechno děláš přes telefon a přes aplikace. A mně to přišlo děsně super, protože jsem se v těch situacích někdy jako poznával, ale právě jako Madlenku, která vůbec nezná jako situaci, že by si prostě pro jídlo musel jako někam volat, protože to si prostě objednáš přes apku, to je v jejím světě jako standard, norma, jinou situaci ani nezná, což se přesně tam v tom seriálu. A naopak na druhé straně jsou třeba generace mých rodičů, možná ještě o něco starších lidí, protože mý rodiče zrovna jako nejsou, že by nepoužívali chytrý telefon, ale už vidíš, jako, že třeba některým těm věcem úplně nerozumí, tak je to jako hezky jako zahraný ty situace, kdy oni toho dědu nutí, že to má být hra na restauraci nebo na dovážku, že ten děda dělá, no tak budeme si hrát na restauraci, jak vám přijdu a oni mu řeknou, prostě dědo, nechoď sem, jako prostě do restaurace už se nechodí, tak on jde domů. Jasně. A řekl, dobrý den, to je restaurace a oni prostě dědo, furt to kazíš, prostě nevolej se, musíš použít jako aplikaci, jo. A pak on teda naťuká to na aplikaci asi na 20. pokus a jde do té restaurace, dobrý den, jsem tady prostě vyzvednout si to jídlo a oni prostě, hele, dědo, ty to vůbec neumíš hrát prostě a my ti to jídlo dovezeme a takový jako, což
Hele, to působí určitě debilně v mém podání, ale je to dobrý. Mně se tady líbí už jenom to, že tady prostě jako, myslím, první epizodu tady jsem tak jako pustil jako pro náladu tady naší, že oni tady se snaží z nějakého důvodu uspat prostě děti, což jako moc nejde, ale líbí se mi ty prostředí do toho obýváku. S těma rodičema. Kde je ten táta s tou mámou, oba mají prostě, máma má iPad, ten táta má prostě no, telefon, leží na tom gauči, no, to prostě tak ono. Jako, a říkám, ty vole, to jsme my, když tam častěji, prostě nebo takový to jako, kdy oni se jako baví, kdo se za tím dítětem půjde, jo. Nebo prostě, já jsem tak mrtvej, nebo a pak tam přijou ty děti, cože vy se o nás bavíte, když prostě spíme a takový. To jsou fakt maličkosti, které jako z banálních relativně příběhů, který mají občas charakter takový ty dětský mravouky, typu nová věc, nový autíčko, není vždycky lepší než stará věc, protože ve staré věci jsou vzpomínky, že těma střípkama to dělá skvělou věc, kterou prostě může fakt sledovat i dospělej a mám teda jako se inspirovat svýma ohlasama, nejen rodiče. To má celá epizoda teda? Jako to má tak málo teda? Jo, to má 10 minut. To má 7 minut. Tak očividně tohle ještě jako naleju určitě jako ještě moc. A to jsem se vrátil na ten věk teda doporučenej. Kolik bys to doporučil? Tak Magdaleně 5 a myslím, že by to zvládlo i 4letý dítě. A naopak? Bude to bavit ještě třeba 10letýho kluka? To myslím si, že tam bude určitá propast. Dobrá otázka. Kdy si myslím, že to starší dítě už nebude bavit, no. Řekl bych klidně jako dítě, který bude chodit, já nevím, do třetí třídy, už by nad tím povrhlo. Dítě, který říká, když jsem byl malej, nebo když jsem byla malá, tak by už na to nekoukalo. Víš, když chce popsat něco, co se stalo, nebo když jsem byl mladý, tak to už by na to nekoukalo, ale jinak si dokážu představit, že už prostě, co já vím, tady řeknu dvacátníci a někdo nám napíše, že je mu 18 a sleduje to taky a líbí se mu to. Takže to, no, tak je tam jedna epizoda, třetí, takže to tam je nějaký fragment a je to jinak hrozně chválený ve světě. No. Nedat navazuju teda dalším nějakým polodětským pořadem, ale já si nemyslím, že to je zdaleka pro děti. Auta na cestách, na to jsem se těšil, to se objevilo shodou okolností taky na Disney+. A je to seriál s autama ze světa aut, od kterého jsem si dost sliboval. Jsou to taky, já nevím, 15-minutové epizody, nejsem si úplně jistý, jich tam 8, 10, něco takového. Příběh, ta základní zápletka vlastně ani není úplně důležitá, jo, protože se řeší v prvním dílu a pak až v posledním Burák jede na svatbu své sestry a nechce tam jen tak dojet, chce vzít Bleska sebou a užijou si jako road trip, je to v podstatě road trip. Ale líbilo se mi to méně, než jsem doufal, já jsem si totiž myslel, tím neříkám, že to je špatný, jo. Taky, aby zase nevzniklo nějaké nedorozumění jako na Twitteru, kde mi někdo oponoval tím, že to přece není tak špatný, ale já jsem neřekl, že to je špatný. Je to, souhlasím, že jsou tam některé dobré gagy, taky se to snaží tu a tam zalichotit rodičům, to přesně někdo vypichoval v nějaký odpovědi, mě psal, že třeba přece ta věc s tím Shiningem byla super, ale jich tam hrozně málo a jsou to takový ten klasický způsob, zatímco ten u toho Bluey se mi líbí trošku víc, ale abych to nějak shrnul. Já jsem si myslel, že smyslem toho seriálu, aby byl skoro tak dobrý jako ty filmy, tím, velká ambice, a aby byl každopádně lepší než ty Burákovy grotesky, kterými přišly takový jako laciný. I když mě bavili docela. Ale byl jsem zklamaný tím, že mi to přijde horší než Burákovy grotesky, který jsem považoval, a to nemyslím jako urážku, objektivně jako takový jako fakt byproduct, takový jako opravdu jako prostě něco levnějšího, co vznikne trochu jako promo, součást propagace, tak jsem z toho byl takový jako překvapený, že se to víc nepřiblížilo té kvalitě těch filmů, prostě když to tak řeknu. Každý si mi samozřejmě z nich taky líbí víc, ale prostě očekával jsem od toho něco navíc. No a abych to prostě neprotahoval, tak možná ještě dvě věci za všechno. Viděl jsem na HBO film, který se jmenuje Lékořicová pizza. Jo, to je super. To bych si nikdy nedal. Mně se to líbilo. Akorát, no. Myslím, já jsem film, nakonec jako tu pizzu. Odcházel možná z konce trochu zklamaný. Je to od režiséra Magnolie třeba. No. Wes Anderson se jmenuje, myslím. No. Já mám totiž hrozně rád tenhle druh filmu. Jo? Takový ten jako, já neříkám, že to je úplně stejný, ale šmrcnutý prostě atmosférou báječných let a podobně. Mám hrozně rád prostě takový to, jak se to jmenuje, coming of age prostě filmů o dospívání, o mladých lidech, jako jsem já, rád se na to dívám, první láska nějaký. A toto přesně je. A ono je to ještě zároveň takový zvláštní, jak je to situovaný do 70. že to místy připomíná jako nějakou teenagerskou odlehčenou verzi tenkrát v Hollywoodu. Ale možná nakonec se mi to nelíbilo tak moc, jako se mi líbily třeba první 4 hodiny. Z toho jsem byl úplně nadšený. Jsem říkal, tyjo, tak to je přesně, já jsem to, si to říkal, to je nějakou si mě představu, když jsem to pouštěl, říkal jsem si, jo, to je přesně ono, to je ten film, co mám rád. Ale na konci, a zajímá mě Honzův názor, mi to přišlo taky jako rozháraný, chaotický, některé scény tak jako divně začínaly a končily a přišlo mi, že to jako na konci zkrátka a dobře nebylo úplně zábavný. Furt bych ten film jako doporučil, líbila se mi ta atmosféra, ta nálada, líbily se mi ty lidi.
líbilo se mi... To jsou takový ty hrdinové, který jako ne, obvykle nevidíš, jako že typický hrdinové hollywoodských filmů, že jo? Ne, to ne, to, no, to, to ne, to, ale jako přišlo mi, že se to, místo toho, aby se ten příběh jako poskládal a na konci to všechno do sebe zapadlo, tak jako kdyby se to na konci, třeba v poslední půl hodině, podle mě úplně rozmělnilo. Ne do takový tý úrovně, jako že a krucinál, tak to je úplně špatný, jako proč jsem na to koukal, to ne, ale prostě, že tam chybělo jako... Nedojelo to ani pro mě na té úrovni, ještě mi tam chybělo něco. No. To asi souhlasím, já už to přesně nepamatuju, tak jako, ale takhle, jak to říkáš, tak myslím, že jo, ale ten film byl jako geniální v tom, v té náladě, kterou vyvolal, a to je nakonec jako všechny filmy Andersna jako jsou v tomhle jako, úžasný, takže to určitě doporučuji. To je teda, kde jsi to viděl ty? Já jsem to viděl, myslím. Já myslím, že to na HBO je to. Ne, na HBO to dávaj, no. Tohle je na HBO Max, no. Můžem to klidně zkontrolovat, ale je to na HBO Max. No a pak jsem samozřejmě sledoval ty věci na tom Amazonu, tak já jsem to předplatil kvůli Grand Tour. Speciálně kvůli tomu. Ale znovu, protože to nebylo poprvé. A nebo kvůli, že jo, tak on tam byl Picard a tak, už jsem to měl párkrát předplacený, ale teďka specificky kvůli Grand Tour. Ale zkusil jsem i třeba toho nového Pána prstenů, ale viděl jsem z toho zatím jenom díl, takže to jsme tady tak jenom se Zdeňkem jako nakousli, abych mu spíš jako předal slovo, aby se jako... jste poslouchali někoho jiného. No to já nevím, jestli o tom Zdeněk bude mluvit, ale spíš, aby měl. Jo, je to tam. Lékořicová pizza. Může já kolika jsem udělal ten problém, že jsem nehledal lékořicovou pizzu a neposlouchal jsem, v čem mám navázat. Že Amazon teoreticky Pánu prstenů, kdybys chtěl, jasně, ale já jako, to můžu že... určitě. No tak jasně, tak já navážu dva velký seriály pro milovníky fantasy, ať už to jsou Prsteny moci se to jmenuje, a nebo Rodraka z Amazon Prime nebo HBO. Tak já jsem si předplatil Amazon Prime taky, zaujal mě, že to stojí 79 korun. Taky jsem to zaregistroval tátovi, aby se na to mohl podívat, na Prsteny moci, protože má rád Pána prstenů. Jo, teď asi udělal hodně lidí, no. Teď asi udělal hodně lidí, si myslím, přesně, to je jako velký lákadlo. Vidíte, jak to funguje. Funguje to. Tak vlastně musím říct, že se mi asi trochu víc líbí Rodraka, malinko. Mm-hmm. Já nemám totiž problém s tím, a já vlastně nevím, jestli jsem to s vámi tady řešil, nebo jsem to řešil jen s někým, jako prostě jsem se o tom s někým psal, ale moje myšlenka je taková, že pro spoustu lidí, možná jsem to říkal tady, že pro spoustu lidí je Rodraka, jakože v tom hledají nějakou spojnici s Hrou o trůny a vlastně snaží se dosadit do postav z Hry o trůny, postavit z rodu Draka. Já myslím, že jsme se tady o tom bavili minimálně, prostě vlastně, jsme už to nakousli, to přesně, téma. Takže jako tam mi to vlastně přijde, jako že mi že to v tom nevidím nebo nehledám a proto mi to nevadí. Rodraka se mi líbí, je pomalejší než Hra o trůny v hřek, byť samozřejmě Hra o trůny má i svoje takové jako pomalé části, bavíme se o seriálu, tak se mi to prostě líbí. Líbí se mi ty motivace těch postav, líbí se mi jako vrátit se zpátky do toho světa, byť je to samozřejmě o několik generací před tím, co se odehrálo ve Hře o trůny, a začínám vlastně tam mít jako oblíbené postavy a ne tak oblíbené postavy a zajímají mě jejich vývoj a jejich osudy, takže to se mi líbí docela dost. A musím říct, že u Prstenů moci jsem takovej trochu zabržděnej a nedokážu se do toho úplně pořád jako dostat. Já jsem samozřejmě několikrát četl ať už Nedokončený příběhy nebo Silmarillion jako součást prostě odkazu Tolkienova. Samozřejmě jsem četl Pána prstenů i Hobita. Ale jako nedokážu nějak na rozdíl od toho Westeros se jako do toho světa znova nějak jako dostat a do těch postav se nějak jako dostat. A vůbec nemluvím o tom, jestli jsou prostě elfové tmavý pleti nebo prostě hobiti, byť to nejsou žádný hobiti, to je tak jako vymyšlený trochu a tak dál. Tak to mi vlastně jako tolik nevadí, ale jako pořád to prostě jako nekliklo, tak aby jsem se jako těšil na další epizodu nebo abych to jako schutí sledovat. Takže jo, Galadriel je prostě super a můžeme mít námitky k tomu, že prostě jí tam někdo šikanuje ve Valinoru hnedka na začátku a že sama tam zabije prostě Skřeta v prvním díle, nebo teda Skřeta trola. A pak ale ten vývoj je takovej docela jako OK kolem ní. I ty postavy, které tam člověk jako poznává, nebo minimálně dostává na ně náhled z té jako minulosti, byť je zná díky jejich dlouhověkosti i z těch jako dalších příběhů, tak je to fajn, ale vlastně jako mi to neoslovilo. Čekal jsem, že to pro mě prostě bude víc. Čekal jsem, že jako si budu říkat prostě wow a chci další díl a je to epický. Jsou tam vidět zatím ty prachy určitě. Ta výprava je jako krásná, kostýmy nádherný, ale pořád to ve mně nepřebíjí ten pocit u Prstenů moci, že třeba dialogy jsou takový jako nic moc, takový jako bezduchý, že tam jako nic moc jako neděje. Já asi tím, že jsem jako nějak to nesledoval, ne, že jsem nic nečekal, to by znělo jako, že jsem to automaticky zavrhnul ještě předtím, než to, ale jak jsem jako nějak nebyl jako v tom očekávání, jako třeba u nových Star Treků, byť prostě jsem byl taky prostě mega fanatik do Středozemě, tak teďka jsem vlastně ti sám říkal, během dnes jsme se o tom bavili, že
to ve mně skoro probudilo takovou tu chuť jako zase se tím nechat tím světem víc pohltit. No. Rozumím, jak to myslíš. A asi to i takhle jako funguje pro spoustu lidí, ale jak říkám, mě to prostě moc neoslovilo a u Rodu draka je to jako pro mě více téhož a mě se hra o trůny až samozřejmě na některé jako věci a možná poslední sezónu moc jako nelíbily. Líbily až na ty některé drobnosti, takže pro mě je to takový jako návrat a vlastně mě to oslovilo víc a myslím, že to baví i víc Markétu, takže i to je takový jako rozhodující, nebo jako máme u toho náladu. Dál sleduju Masterchefa, baví mě to sledovat. Markéta furt říká, že nám přihlásí, protože mám moc chytrý keci vždycky u toho. Cože? To by se mi líbilo. Jo, to možná, tak uvidíme třeba. Ale to bych nemohl tady pracovat, protože to seš pak pryč nějak hrozně dlouho, nebo co jsem to pochopil. Každopádně to furt sleduju, to mě jako baví, určitě jo. Pak jsem viděl, využil jsem, že na Vojo přistál Zátopek. Tedy film Zátopek, ten nejnovější film, nebo já nevím, jestli jediný Zátopek, tak jsme to jako zhlédli, koukli jsme na to. Byl v kině? Já jsem na to nebyl v kině, když to bylo právě v kině, takže pro mě to byla fakt jako premiéra. A musím říct, že jsem teda čekal úplně něco jiného, ale dostal jsem film, který jako vůbec není špatný. Rozhodně jako to není něco, co bych jako musel kritizovat. Bylo to fakt něco jiného. Myslel jsem, že to bylo to typický, prostě jako připravím se na olympiádu a prostě na olympiádě vyhraju prostě všechno, co se vyhrát dá, respektive 5x10 a maraton a prostě jako super a prostě potkám Danu a vezmeme se, ale pak to bude trochu blbý a skončí to. Ale ono je to úplně jiný. Já nechci to úplně nějak spoilovat, ale vlastně ty dvě časové linie, ve kterých se to odehrává, a to jejich prolínání je prostě strašně zajímavý. A vlastně se mi to jako docela líbilo, byť to nebude film, který bych jako chtěl vidět každý rok, ale prostě takovou jako nadprůměrnou sedmičku bych tomu dal. A to si myslím, že jako dobrý hodnocení. Takže to se mi líbilo. Nebo máš nějaký jiný názor? Ne, já jsem to jako líbilo moc. No, myslím, jako líbilo moc, jo. Už jestli sedmička, osmička. Jasně, no tak já jsem tak. Ale jako... jo, bylo to výborný. Jako bylo to dobrý. Jo, tak já bych úplně řekl, výborný, ale na trošku. Líbilo se mi to. Hlavně teď vůbec nemůžu z nějakého důvodu přijít na jméno tomu hlavnímu herci a ten je vynikající v tom Zátopku. To jako rozhodně. Jak se jmenuje? No já nevím, jak se jmenuje, ale samozřejmě jako tu roli zvládá jako velice dobře, to se musí nechat. A já jsem vlastně třeba nebyl překvapený, Markéta byla překvapená tím, když to viděla, že tak jako divně mluví, ale... On hrál, já znám, že prostě takový ty videa, které jsou na YouTube, jo, jak on tam sedí prostě s bandou nějakých kluků a vysvětluje jim prostě, že jako běhání je jako super a prostě, že musí jako makat a takovýhle, jo. A jo, on má prostě jako takový hlas, no, prostě takhle jako mluvil, jo, takže to, jak je to v tom filmu zahraný, je vlastně jako asi autentický, nebo velmi autentický, bych řekl, a já jsem na to byl připravený, ale bylo fakt zajímavý sledovat jako Markéta, že jako půlku toho filmu říká, ty jako mluví, to je vždycky jako divný, jako, tak jako divný, jako ne jako přízvuk, ale tak jako takovou jako dikci nějakou divnou, tak chcete ty, říkám, no, tak takhle to bylo. Takže to se mě jako líbilo, byl jsem teda jako spokojený s tím, že jsem strávil prostě hodinu a půl, nebo on to má skoro 2 hodiny. Vlastně on to není úplně krátký, tak to jsem jako nelitoval. A to je asi všechno. No. My tady mluvíme skoro o hrách, ale tak já jsem že ještě jako hrál ten F1 manažer, to jsem pak nějak že obsal v tom minulém týdnu a ty filmy asi vyplnily víc jako toho prostoru. Teď asi knížky, to asi ani nemá smysl rozvídat, to bychom tady byli příliš dlouho. Hezký, ale ten pán prstenů, jako tam trošku čekám, až to bude. Ještě jsem chtěl říct jednu věc, ale to vlastně není doporučení, to je spíš jenom takový, jako na co se chystám, jenom protože těch věcí najednou moc, jo. Jak mám ten Amazon, tak prostě ten Terminal List, ten tam na mě furt kouká, to je prostě dobrý. Andor, ty všichni chválej, hrozně moc, taky vlastně jsem to ještě furt jako neviděl. She-Hulk jsem dal prostě jenom asi dva díly a myslím si, že v tom nějaký potenciál je, ale moc mi to jako neoslovilo, ale vlastně hlavně na tom Disney Plus, já jako vlastně přes ten Andor jsem si uvědomil, že já jsem vlastně jako toho neviděl strašně moc. Teďka z té produkce, Star Wars, těch serošů, že vlastně pro mě... No toho Obi-Wana si viděl? No právě, že já ani nedokoukal toho Obi-Wana. No, tak to si jo, dej. Takže prostě jsou to jako věci, které mě vlastně jako chybí a které bych se chtěl podívat. A u toho Andoru, jestli to má být vlastně takový jako drama, takový dospělý, ne moc pohádka, jako je Star Wars, což mě někdy vlastně docela sere, tak na to bych se podíval. A věřím, že to asi bude dobrý, tak třeba příště. A viděl jsi ten, který vlastně byl banner, jak jsem na to koukal na toho Disneyho, Vítejte v Rexemu, víš, co to je? To jsem neviděl. Co je Vítejte v Rexemu? To je, chápu, prosím tě, to je vlastně, dá se říct, klon. Fotbalovej... Představ si klon Tedlasa. Jasně, to bude jasný. A Sunderland Till I Die. Aha, jasně. Jo. Je to dokument. Ale hraje to McElhenney. Jsem hraje, koukal. To je dokument, kamaráde. To je dokument. On McElhenney. Ne, počkej, to není McElhenney, to je Reynolds a McElhenney. Tady to není on, ne? Nebo to je to on? Je to on. Je to on. A tyhle ty dva koupějí fotbalový klub v Wrexham, což je někde nějaká díra
pardon, pokud tás poslouchá někdo z Rexemu, ne, jako. Je, no tak jako, je to prostě, je to díra ve Velsu. Jasně. A tam je, to je vlastně nějaký, kolikátý, třetí nejstarší klub jako na světě, okay. Jo, který teď hraje nějakou prostě 80. ligu. Ale. A oni ho koupěj a chtějí ho dostat nahoru. Jasně. No. Měl jsem jenom asi dva díly a teda četl jsem pár recenzí, že se to pak rozjede víc. A jako vlastně vím, co se mi na tom líbilo a vím, co se mi na tom jako hodně nelíbí. Já furt tam spekuluji, jako to evidentně to jako fakt udělali s tím, že se na tom natočí dokument. Prostě si proto koupili klub, aby jako mohli natočit dokument o tom, jak koupili klub. Vážně, jo, ale, okay. No on asi moc nestál, že jo, když koupili prostě fakt 8 milionů, představ si, jak tady někdo koupí, já nevím, tady, ne Žižkov, to by bylo drahý, ale prostě někoho tam od vás. Hražďovice. Třeba, no. Ty vole. No a teď samozřejmě oni to museli... Příští rok na HBO. Anebo, z toho Velsu to museli schválit, oni tam přijeli, žijou tam, teď tam poznávají ten tým, prostě někoho tam jako uvedou do toho jako, já nevím, jako CEO, prostě provoz, řeší prostě všechny věci. Vlastně ten seriál nejlepší v tom, když se dozvídáš, když vlastně sleduje ty místní. Jo? Když vlastně sleduješ to, jak tam jako žijou v tom Velsu. A je to samozřejmě americký seriál, takže on prostě vytváří konflikty nebo situace, nebo vysvětluje prostě fotbal, jo, tam prostě oni říkají, oni místo prostě používají ty americký no, slova, jako jo, field je hřiště a prostě, pitch. No, jasně. Jako vlastně z toho úplně nadšený jsem, ale je to na tom Disney a dobrá ta premisa. Dobře, tak OK, co máš dál? No, McEnroe. Co s ním? Tady říkal dokument. Showtime. No. Vyšel dokument McEnroe, což je jako film. Já prostě čtu všechny knížky autobiografie, kupuju automaticky o tenistech, protože prostě je to nejlepší sport a jako autobiografie. Jako, už jsme se tady myslím, že zrovna minule bavili, že v tom tenisu je prostě psychologie jako extrémně důležitá a ty hráči, kteří se dostali nahoru, tak prostě mají většinou nějaký jako dobrý příběh o tom, co se vám povídat, McEnroe jako určitě má. No, takže je to dokument, který bych skoro řekl, jestli to je vůbec možný, že je téměř autobiografie, protože jako významnou část toho dokumentu je zpověď Johna McEnroea, kde se vyjadřuje ke spoustě věcem. Není to jako nějak, že by to sledovalo celou jeho kariéru, že byste se dozvěděli prostě, jaký byl Bůh. Samozřejmě jsou tam nějaké záběry z Wimbledonu, z nějakých zlomových... Přeskakuje tam síť. Jo, on tam vysvětluje, vlastně se dozvíš prostě, proč... Byl zlej. Proč byl takový, jaký byl. Říká to teď, takže už je samozřejmě vyklidněný. No jasně. Ale ono... A on je prostě, bavili jsme se o tom minule, jo? Jirka to určitě chápe. A taky nakonec minule tady jako dával praise, že jako ještě, má rád na tom tenise ten ještě chvíli, toho, bychom kdo... tady teda, že už by vytáhl čelenku takhle, že jo? To je jasný. Nátepník. Že má rád prostě ty hráči, kteří jako dají ty emoce najevo. A přesně tam je vlastně ten konflikt, nebo ten rozdíl mezi jim a Borgem. Že Borg prostě ten na tom kurtu nikdy neřek ani slovo. Mimochodem v tom dokumentu taky je, mluví a moc hezky tam mluví o něm. Borg, on ho porazil, McEnroe, na US Open a Borg to byl pro něj jako poslední možná i zápas, nebo minimálně major, jako který se zúčastnil a ve 25 nebo 6 letech ukončil kariéru. Protože prostě neměl v sobě ten drive a vykašlal se na to. Natáče státy. A... do společenstva. Se vrátil. No, ale co chci říct je, že to není takový ten klasický dokument, kde se rozvíjíte prostě nějaké jako forky a příběhy z zákulisí a jak se tam prostě má nebo nemá rád s kým a co jako zažíval, ale je to fakt takový vhled do toho, do té mysli a on to evidentně jako je to inteligentní hráč, vysvětluje tam, proč byl takový, jaký byl, že to fakt je jako strašně těžký, když se jednička. Prostě ve fotbale hraješ každý rok soutěž a znova a seš jeden z 11 a je to, nemusíš tam držet konstantně jako tu pozornost jako v tom tenisu, když jsi jednička, tak ty vlčáci pod tebou prostě na tebe útočejí každý týden, celý rok s výjimkou třeba jednoho měsíce. No, tak to je stejný, prostě když pořád, jo. Mourinho v Chelsea třeba, že jo. I'm doing for my team. Jasně, tak je to prostě trošku něco si myslím jinýho. A co chci říct, vlastně ten message toho je, že ten McEnroe tam popisuje, jak je to obrovská výzva
když teda konstantně musíš hájit tu svoji pozici toho nejlepšího hráče, máš mít nějaký soukromý život, teď kolem tebe jsou paparazzi a sledujou to. No ten by to dneska nedal. Kdyby v jeho době byl prostě ten sociální svět a jako sítě a prostě taková ta možnost kdekoliv nachytat, tak to by teprve tekly věci. Jako. No, tak jsou tam samozřejmě ty záběry a on to ještě komentuje, prostě, jak tam prostě vytek někde ve Wimbledonu a on říká, ne, neříkej to. Čo ne, neříkej to. You can't be serious, a ty tam používá ty slova. Jasně. A no, nechci jako spoilovat moc, ale jako není vlastně fakt, není tam jako nic extra jako spoilerodního, ale jo, zajímalo, byl to jako prostě mám rád ten vhled do té mentality tenisty, protože prostě ta psychická, psychologická složka tenisu. To nechce prozrazovat, ale ten míč byl na čáře. Kurva, ten míč byl na čáře. No, protože, ale ty vidíš na tom záběru, jak on trefí tu čáru, teď z té čáry prostě takhle vystřelí ten čálk, tak, jako jasně. Křída. A to tam bylo vidět, jako, že to na něj stejně dostane ten trestný bod, stejně si prostě zavolá si toho šéfa. Jo, to je prostě křivda, no, jasně, ním, no. Křivda, ale prostě chápu to. Z toho, co tam on říkal, já to chápu. Ty jsi pochopil Johna McEnroea díky tomu dokumentu, to je hustý. To je ne, tak to má jako i další. Ale já to nemyslím, že nějak určitě i třeba toho zastrašování, toho soupeře určitě. Svým způsobem. No, tak je to nějaká maska, rozčílený, no, prostě tam je to vidět, zlej, tam prostě krátká pasáž s Lendlem, prostě tam krátká pasáž s Connorsem, to já jsem nezažil. Já jsem třeba McEnroe, jsem ještě si pamatuju na kurtu, on skončil 92. Jo, tak to mi bylo 15, takže prostě to jsem ještě jako zažil. Už teda nebyl v tom svém prime. No ale to jsou dobrý záběry, to máš dneska všechno, že v těch záznamech i kolikrát na YouTube. Je, no. Jo, ale je tam výborná, víte, vlastně s tím Jimmy Connorsem, kdy on tam prostě vidět, jak to v sobě drží, jak každá věc ho prostě dokáže jako naštvat a ten Jimmy Connors si ho tam dává. Prostě jestli se tam baví takhle s těma v tom Wimbledonu, jak máš prostě přímo máš 2 metry od sebe ty diváky a on se tam s ním baví, koukni na ně, jak je nervózní, tyjo, si ho dám pořádně. Ještě jako to podporuje. No a nebo tam fakt se dostaneš jako do té jeho hlavy ve chvíli, kdy on, já nemyslím, že je 2 sety dole na tom Wimbledonu nebo na Paříži, to je celkem jedno. A teď tam slyší prostě, někdo tam prostě, já nevím, zakašle, nebo tam jede nějaký rádio prostě, nebo foťák tam jako cinká a on tam jako fakt, jako, já jsem slyšel úplně všechno, jo, a v tu chvíli se dostane do straček a ten zápas je ztracený, už s tím nic neuděláš, no. Takže dobrý dokument, to jako fakt bych doporučil, jinak vlastně já vždycky, tyjo, jak to natáčíme ve čtvrtek, tak já vždycky mám ty zážitky vlastně z toho víkendu, kdy si říkám, tyjo, tohle kluku musím vyprávět, prostě jsme byli, že na tom Baníku zase na Spartě. A už to ze mě pak jako vyprší. Ne, mně se ten zápas prostě líbil. Aha. Já jsem ze Spartou vlastně kromě výsledků celkem spokojený. Ale měl jsem za náma prostě chlapíka, který nebyl spokojený. Ale zase musíš říct. Nebyl spokojený o první minuty. Musíš říct, to jsme spolu. Jo, promiň. No, pojdi. Byl nespokojený. A dával byl nespokojený, fandil hrubě, prostě nadával svým hráčům. To byl plantážník. A fandil hrubě. Fandil hrubě. Víte, jak to byl. Víte je. Já jenom, jak to vůbec, no. Potom teda tam už použil jako N slovo a to už jsem se otočil a říkám prostě v klidu, že tady mám prostě děti a nerad bych, aby to, a kluci pak říkali, tati, přesně, v autě mi to říkali, tati, my ty slova všichni známe, nedělej jako se, on se bojí, že aby ti nedal přes hůbu. Fakt řekl všechno, tyjo. A pak kluci říkali, tati, my ty slova známe, co si jako myslíš. Jasně, a nepoužívá. Ale my víme, že nemáme používat. Tak to bylo, takže to bylo jako jaca to muselo pěkný, zahřát, no, ale... Ale zase, hele, nerozebírali jsme to, protože jsem byl pryč doma, ale zase ti muselo jako potěšit, co se stalo v Plzni, ne? Myslíš teď s těma fanouškama? Ne, já myslím, já myslím obecně jako ten zápas se Slávkou. Jako potěšit. Tak zaprvé, budu tady hrát tu svoji pouzu, že mě zápasy Slávy vůbec nezajímají. Takhle vlastně, chápu, dobře. A za druhý prostě nějak jsem to jako, nevím, no, bylo to prostě strašně jako pitoresní situace, že tam jako nechají sundat nohy, boty za deště. Slávy si tam pak převedou, co předvedli. Plzeň druhý den vydá prohlášení, ve kterém řekne, vyhráli jsme přesvědčivě 3-0 a budeme žalovat prostě, ty vole, co to bylo, to bylo jako PR. Ne, nepochopil jsem to, no. No tak. To je Plzeň, no, tak jako to prostě nemůžeš mít rád, jako Plzeň dneska. Sorry, ty vole. Jak se změnil obličej, to je. Ty jsi jako fanoušek Viktorky? A nejsem. No. Fandím v parkě. Ale nevadí mi Plzeň, čo?
Navíc to vyloučení. No jo. No, nechme to být. Takže to vždycky ze mě vyprší po pár dnech. Jasně. A, co jsem ještě chtěl říct? Ještě jsem chtěl, ten Wrexham jsem řekl. Počkej, co, jaký Exem? Wrexham mám, taky to jsem vám nechtěl říct. Andor jsem to viděli. Asi, já to teď jako fakt hlavně hraju, jak já jsem moc nestíhal. Hraju ten Splatoon pořád nešťastný, prostě, který fakt, já nevím, jestli tady, takovýhle věci tady mám vytahovat, prostě, ale Jirka mě ukecala takovým způsobem. No vlastně to je moje chyba, prostě, takový ten, taková ta scéna z toho Jáchem hodně rozstroje, no. Tak já teda, kdyby teda v rámci týmu snaď, tak teda... No, aby to vzal někdo jiný. Kdybych to vzal jiný. No, to je slovo chlapa, tak tady máš svět. Ta koudelka. Je fakt, že takhle to dost vypadalo, jakože tady o tom mluvil celou dobu a pak řekl, že tohle, no tak, paráda, díky, už jsme se domluvili, tak my jsme si to dneska nebo až zítra. Chápu, no. No, ale to ještě nebyla ta největší chyba, pak prostě jsem se dozvěděl o té hře, co jako vlastně, jak tu hru musíš hrát, aby si jako opravdu jako nějak ovládnul nebo poznal celou, že fakt ona tím odemyká ten obsah prostě v desátém levelu, což se ti odemkne po 10 hodinách hraní. Teď nám o víkendu nefungoval prostě nějak ten multiplayer, tam prostě padají ty servery. Je to super hra, jako vlastně jsem z ní docela nadšenej, ale to je těžký. Je to těžký, no. Ten multiplayer, jako... Právě. No, a... Tak. Sorry, čtu dobrou knížku, ale to vám řeknu příště. To bylo to, jak jsi říkal o tom metaverzu? Nebo to vám řeknu nějakým hlavním slotu, ale jako čtu vám tady poznamenaný. Já jsem to teda i tweetoval nějakou fotku, ale řeknu vám to, čtu Všichni muži Kremlu, tak politiku jsem nechci tahat, ale tohle fakt, asi už to teda 5 let starý, ale nějaký insider ze spousty rozhovorů napsal o tom, jak se Vladimír Putin dostal k moci a je to hrozně zajímavé vyprávění o tom, jak funguje vlastně struktura té ruské politiky. Myslíš Kremlinu? Kremlinu. Kremlinu. A mít si říkaj Kremlin. No a co tady chci ideálně fakt se pobavit víc, protože to je knížka, která mě velmi zatáhla, jmenuje se to Umění vnímat umění pro děti a rodiče. Umění vnímat umění pro děti napsal a rodiče? Napsal to Michal Třeštík. Aha, jasně, jako fotograf. Tatínek toho fotografa. Jo, chápu. Výborný, jako má výborný Facebook, by the way. A je to vlastně postřeh, no protože to řeším, hodně chodím jako na výstavy a do galerii, ale to i před dětma, jo. Prostě snažím se vnímat jako nějak umění a vím, že se mi to nedaří, bojuju s tím. A teď do toho samozřejmě s dětma přichází ještě nějaká snaha jim ty věci představit, aby je začali mít rádi a aby dokázali vnímat tak dobrý umění. Jo? Tohle Vašíku je pisoár. Když ho dáš na bok, je to umění. Nebo něco takového? No, jo. Díš tak to je samozřejmě ten... prostě dobrý příklad. No. Mě vidět, že teď v táto tu knihu neměl. No, rozhodně ne, no. A to je dílo pana Dušampa? No, to je dobré. Hele, já to zkusím velmi stručně říct. Prostě mám třeba rád architekturu velmi jako like, nejsem v tom vůbec dělaný, ale vlastně s čím mám dobrý pocit je, že už jsem se naučil občas zvednout hlavu a podívat se prostě na barák, jo? A ocenit tam věci, úplně obyčejné věci, které si myslím, že normální člověk nedokáže vnímat. Jo? Na to stačí vnímat třeba nebo sledovat Adama Gebriana na sociálních sítích, na Instagramu, prostě vidí tam, vyfotí nějaký barák a ukáže ti okno, který je tam zajímavě udělaný. A tady ta knížka vlastně ti vysvětlí, co máš dělat v tom té galerii, když tam vidíš nějaký obyčejný obraz, na kterém nevidíš nic zajímavého a o kterém prostě třeba víš, že má hodnotu někde si nějaký prostě stovky milionů, ze kterého jsou všichni vyplesklí. A ten Třeštík to napsal formou dialogu rodiče s dítětem. Co ten, je to dítě klade nějaký ty svoje naivní otázky a rodič vysvětluje. Jo, znalý rodič. Takže já jsem to nechtěl tady dneska, jsem to vlastně chtěl dneska jako týznout, jo? Možná se o tom pobavíme příště, jestli vás to téma trošku aspoň zajímá, jestli máte ambice to s dětma taky řešit, ale doufám, že máte, protože to asi jako je přirozená věc. Takže mě to jako zasáhlo jednak to, že mě to naučilo i vnímat něco o těch obrazech, typicky to řeší výtvarní umění. Není to jenom o tom, že musíš znát ten background, to, jak to vzniklo, musíš znát toho autora, je to dobrý, samozřejmě ty příběhy, ale je to i o tom prostě přistupovat k tomu spíš i trošku nebát se toho a podívat se na ten obraz prostě sám svýma očima a víc řeknu třeba příště. Dobře, ale to zní dobře. Mě vlastně jenom jako mrzí, že já ještě furt nemám to dítě tak, jako že bychom předávali tohle. My prostě furt jsme u Krtka a u Binga a prostě vztekací období a vysvětlovací období. Ale musím říct jednu věc, možná teda na závěr, to jsem byl jako potěšenej, tady když jsem měl o těch dětech, že
jsem byl jako hrdej na sebe i na Markétu za to, že jako jsme to dítě, jako podobně třeba i některý jako rodiče to dělají, viděl jsem to, že jako nevoblbujeme takovým tím jako, jako a tak mi to vrať na chviličku a pak jako už to tomu dítě třeba jako nedáš zpátky. Aha. Takže jako mám pocit, měl jsem takový obrovský pocit, jako že jako má ve mě důvěru to dítě, protože jako jsem říkal mnohokrát, mý mobil moc nedáváme, ale v autě je to místo, kde většinou ten telefon jako, tak jako chce a má ho tam a sedí, i když často už ho pak třeba dá pryč, že už ho nechce a chce nějakou knížku, ale prostě seděli jsme v autě, čekali jsme na Markétu, která někam odběhla. Já jsem seděl vepředu, dítě sedí v sedačce, má telefon a kouká na něco. Ano. A teď já jsem potřeboval zavolat jako mojí mámě, něco jí říct. A já jsem se otočil jako na Leu a ona obvykle, když jako přijedeme domů a já jí říkám, tak už Leo dáme telefon mamince a už půjdeme domů, tak nikdy jako moc nechce. Jo? Jako, že jako chtěla by ještě sedět a koukat se. Jo? Takový, jako, takový 50-50 někdy jako, jako se jako trochu stekne a někdy ho dá. A já jsem se otočil a říkám, Leo, já musím zavolat babičce a pak ten telefon vrátím. Ona mi ho dala, já jsem zavolal babičce, říkám, a teď ho dám zpátky. Ona se ho vzala, říká, díky, a koukala dál. To jsem byl úplně, to, to mě úplně jako zahřálo, že jako jsme v ní vybudovali tu důvěru, jako, že něco, co prostě má ráda a chce, a když to berem, tak je někdy jako nervózní, že mi to dala, protože věděla, že jí to vrátím. Tak to jsem byl na sebe pyšnej. Tak jo, tak to, jsme na konci. Jsem to chtěl jako ukončit. Tohle toho vidcastu. Doufám, že jsme to stihli, protože já vlastně nevím, kolik minut zbývá do konce. Do 16 jsme měli čas, myslím. Jo? Ne, 18, 17. Pardon, do 18. Tak možná jsme do 18. minutu po, ne, nebo jsme minutu před. Do 18. Tak pokud jsme minutu před, tak se s váma pěkně rozloučíme. Uvidíme se zase za týden u vidcastu a celý týden u dalších videí. Mějte se moc pěkně a hezký začátek týdne. Ahoj. Čau. A slibuju, že příště už si nebudu hrát s tím obalem od Honzy, ale to je ta chyba, že ho přines, takže necítím se za to vinen. Vezmi si to. Čau. Příště ti ho nedám. Mějte se.